Zdravás a zdravia, bratia a sestry. Chcel som vám iba oznámiť, že na mojom kanáli sú nejaké zmeny a tie zmeny sa týkajú hlavne livestreamov, že si ich budete môcť pozrieť iba 2 hodiny od jeho ukončenia. Následne ten stream prechádza do archívu, ktorý je prístupný pre všetkých členov, ktorí podporujú tento kanál. A po týždni, keď to nastrihám tak, aby YouTube to vyhovovalo a nerušil mi reklamy na týchto videách, ich zverejním pre všetkých, takže si ich budete môcť pozrieť všetci. Takže zdrobio! No a nezabudni, že aj like je podpora, tak daj lajka! No, zdravia, bratia a sestry. No, konečne sa nám to podarilo, my sme do poslednej chvíle mysleli, že teda nakoniec budeme iba ja, vlastne Michal a Dominik, ale nakoniec sa Petrovi podarilo z Marsu pripojiť, on je momentálne na Marse. Uvidíte, má tam krásne zátišie, takže a signál trošku hapruje, museli sme použiť ten, čo sme používali, keď sme volali na mesiac, ale chlapci sú tu všetci, takže dáme plnohodnotnú debatku ohľadom toho videa, čo spáchali v tom českom experimente a strašne ma teší, že si našli čas všetci, takže to je úplne najlepšie, že všetci zúčastnení budú môcť to ohodnotiť, čo vytvorili títo močoláci. Takže zdravím vás, chlapci. Ahoj. Ahojte. Ja sa k vám potom za chvíľočku pridám, len musím doladiť tú scénu ešte Petrovu, lebo ju trošku rozbil, ale dajte nejaké intro každý. Ty si kde? Začneme od Petra, lebo ten je na pyramíde, alebo kde to je? Jo, ja som Joshua 3 v Kalifornii. Včera večer jsme tady přijeli, trošku vám ukážu tu marzovskou tady krajinu, jestli to vidíte. Jo, musel jsem vylíz nahoru na skálu, abych chytil signál. A včera jsme byli v Grand Canyonu, kde jsme teda lezli i dolů. Je to úžasný, obrovská díra jako v zemi. Ale to teďka nebudeme rozebírat, no, takže jsem tady na cestě po Americe ještě týden, příští týden, přesně vlastně za týden už budu doma, v pondělí přilítáme. A, takže je tady spoustu zážitků a já jsem teda jenom rychle zhlédnul včera to video s tím Remkem, takže mám to tak a mám to i v paměti, jak to proběhlo, takže něco málo k tomu můžeme říct. Poslouchal jsem vás taky, kluci, na tom, jak vy jste to nazvali, plochá komunita, teďka posledně nebo něco, a to bylo perfektní, jako musím říct, jo? To si poslechnu ještě jednou, to stálo za to. Tak to mám radost a vlastně, hele, moje pocity z toho, tak budem to postupně komentovat, ale je tam evidentní, že jsme je naštvali, nebo minimálně já samozřejmě, což já jako chápu, já s tím vlastně jako nemám vždycky problém bejt ten cíl, pokud jako se povede to, co vlastně je ten účel, což účel byl vyvolat kontroverzi a přivít k tomu tématu co nejvíc lidí. A to si vlastně jsem tuhle myslím, teď jsem to jako přesně říkal, že to se vlastně jako povedlo. Takže pocity z toho mám samozřejmě smíšený, protože mi vadí ty věci, že nedodrželi to, co slíbili, že vlastně jsem byl ochotný tohleto všechno podstoupit s tím, že oni slíbejí to, co, že dodrží to, co slíbili. To se bohužel nestalo a nestane, ale jinak to za mě splnilo ten účel. I když jsme, nebo já minimálně, tak jsem vyzobrazen, jak jsem, tak ten cíl to splnil. Takže to je jako za mě takhle v krátkosti a
Já děkuju za tu plochou komunitu. Myslím si, že samozřejmě jak Michal, tak ty, tak se tam všichni vítání. Bude to zase v sobotu, takže by kdokoliv měl prostor. A pak bude zase další sobota a už budeme plánu takhle sobotovat do nekonečna. Takže jsem rád, že to jako bude zbližovat lidi a to je účel té komunity. Takže a dávat hlas lidem. A ja by som chcel ešte, chalani, počuť aj váš názor na to, čo sa vlastne udialo teraz, však Elon Musk vystrčil pajaca vo vesmíre. Neviem, či ste to zaznamenali, určite áno. Takže dal tam takého igračika, jak boli tie polské hračky, čo sa tak hýbal. Takže bolo to celkom zaujímavé. Čo na to poviete? Za tie milióny, čo do toho vrážajú? Já bych ještě jako dokončil ten experiment, že teda taky jsem rád, že jsme tam byli všichni a že jsme tam mohli povídat a že vlastně se dostalo mezi hodně lidí. Myslím si, že to je hlavně zásluha nás třech, který jsme o tom mluvili a myslím, že to trošku zneužili ve svůj prospěch, což jsme teda trochu na začátku tušili, že to bude zneužitý, že to bude zestříhaný účelově a proto vlastně díky Dominikovi se tam teda vynutilo, že dostaneme nezestříhaný záznamy z každé té debaty a ta vlastně poslední debata vůbec neproběhla. Tam vlastně sám řekl, že vyhořel ten poslední, myslím Adam se jmenoval. My to všichni víme, že vyhořel, ale je to celá nefér, že to vlastně vůbec nedali. Dali tam jenom úplně jako krátkej sestřík Dominika s Petrem, kdy se ptali na jednu otázku a mě tam nedal vůbec. Když jsem se ho zeptal, proč mě tam nedal, tak mi řekl, že už jsem dost mluvil v minulých dvou dílech, že to nebylo. Takže to je jako prostě vrchol. Sprostý, to je totálně sprostý. Jako souhlasím s Dominikem, že to mělo, že to splnilo svůj účel, že to vidělo hodně lidí, což je dobře, protože ty lidi začnou snad někteří přemýšlet nad tím, že možná ty věci jsou trošku jinak, takže tam se odevřelo spoustu. A kdo má rozum a hlavu otevřenou, tak musel vidět absolutní rozdíl mezi tím, co povídali oni a jaký argumenty jsme měli my. Oni tam v podstatě jenom plakali jeden vedle druhého, jak se těžko komunikuje s náma, že my máme argumenty a že se těžko proti tomu argumentuje, tak to je, jak jsi šel hrát a řekl, že ten tým hrál moc dobře a že ty vlastně jako na to nebyl připravený a že hráli jinak, než čekal. Jo. Takže tohle jenom k tomu. A k tomu Maskovi teda ještě jsem na slovo. Já jsem se teda trošku musel tomu zasmát, já jsem to ani nekomentoval, ani jsem to nikam nedával, mě to přijde úplně zbytečný, protože to mě přijde, jak když Číňani přistáli na Marsu, anebo když Američani přistáli na Měsíci, tak to je prostě komedie. Já mám pocit, že oni zkouší, co lidi vydrží, a co je vlastně schopný jim předhodit a aby na to kývali, jo, tyjo, bláho, dobrý, fakt jsou dobří. Takže to je fakt komedie. Mm-hmm. No tak já ještě, jestli můžu k tomu ček experimentu, tak taky souhlasím, protože já když jsem s panem Látalem vlastně vyjednával, tak jedna z prvních věcí, kterou jsem mu řekl, že prostě bych si přál, aby ta debata prostě proběhla bez toho, aby to potom někdo jakoby komentoval. Jo? A on vlastně celý ten pořad udělal tak, že jako proti nám se postavili nějací odborníci a vlastně víceméně ten rozhovor nechal z větší části vždycky komentovat, jako by je, a tak nějak vyhodnocovat, jo. Ale zase takhle, ono to bylo opravdu až tak marný, že oni, jako ať z toho udělají, co udělají, i když se to snaží tendenčně zabarvit, jo, tak vlastně nemají moc co jako použít, jo. Zase trošku i na, nechci jako pana Látala bránit, ale i on to jako schytává, to si musíme uvědomit, protože spoustu lidí ho komentuje, že proč vůbec nám dal ten prostor, jako a tak dále, jo. Že samozřejmě on je teďka jako trošku mezi mlýnskýma kamenama, protože chce aspoň nějakým způsobem být fair vůči nám, na druhé straně zase má tam prostě Remka váženou osobnost, takže taky ho nemůže úplně znemožnit, jo. A k tomu se dostaneme, že i v těch komentářích sice ta debata s tím Remkem je tam celá, ale není úplně nesestříhaná. A hlavně ty komentáře toho Remka, to, protože já jsem to tam poslouchal, když oni dělali ty rozhovory s ním, tak tam jsou některé zajímavé věci jako taky vystřižené, takže tomu se dostaneme. No a k tomu Maskovi, já jsem to jenom zahlídl a ono už je to úplně jedno, jo, po té, co oni se jako tak znemožnili v těch záběrech, jo, tak to ať už ukážou cokoliv, i kdyby to vypadalo perfektně, jo, tak to nemůže mít jako výpovědnou nějakou hodnotu pro nás. A všimněte si jednu věc, jo, že oni pořád nám budou cpát argumenty z něčeho, co vlastně je pro nás neověřitelný, nezopakovatelný, nedosažitelný. Jo.
si to my můžeme definitivně tu rovinu dokázat na jednom až třech kilometrech prostě vodní hladiny a oni tu techniku mají na to, aby to mohli udělat tak přesně, aby o tom nemusela být vůbec žádná diskuze. Stálo by to prostě pár tisíc. Ne, oni nám budou ukazovat záběry prostě v televizi, jo. A pokud to lidem stačí, OK, jo. Nám to nestačilo a zjistili jsme, že prostě je to mimo. Ale mňa by tiež aj zaujímalo, že to keď uvidí, akože chcem povedať, že normálny, ale neviem, či to je normálny, no, hej, no. Ale keď to uvidí, akože bytosť, ktorá žije v Matrixe a že vôbec ani ho nenapadne ho to spochybniť. Ne. O tom to hovorím, že to proste keď uvidíš, tak vidíš, že to je úplná kravina na desiatu, no. A nikto vlastne oni povedia, že Elon Musk tam to vystrčil. To jsou růžový brýle, tohle já jsem tím zrovna přemýšlel, že tady je to fakt krásně vidět. A teď co děláme ty debaty, co děláme vlastně teďka ten Duel Clash, tak já to jakoby vidím, že vlastně ty dva tábory se dívají každý na tu stejnou debatu, ale vidějí úplně jakoby úplně jiný vlastně jakoby koncept a jiný vývoj, jiný děj a vlastně každý si tam jako najde to svoje. To znamená, že vlastně ty když jsi tak hluboko indoktrinovaný tou vírou, že to je skutečný, tak ty nemáš fakt v sobě jedinou špetku, že bys to spochybňoval a přijde ti to tak automatický, že vlastně opravdu Elonu Muskovi stačí tam vystrčit toho panáka, jakoby, který opravdu, protože jsem já udělal to video s tím Kevinem sám doma, kdy tam prostě stačí jako tahat za špagátky v podstatě a to je to, co jako vidíš, jo, že to je fakt panák, to není ani člověk, jakoby, to je panák prostě a oni to prezentují. No, jako strašný, ale lidi to nevidějí, protože věřejí tak strašně silně, že je to prostě asi jako když někoho miluješ, je to úplně stejné jako když někoho miluješ a jsi na začátku vztahu, tak prostě ty první 2-3 měsíce, tak ten člověk může mít jakoukoliv negativní vlastnost a ty ji prostě nevidíš. Ty prostě nemáš tu schopnost jakoby tu vlastnost vidět a to je to stejné, co jakoby zažíváme tady u toho, takže prostě ty lidi to nemůžou vidět, no. Balani, ještě povedz, Michal, hovor. Že to je prostě jako typická kognitivní disonance, že vlastně ty lidi něco vidí a vlastně nejsou schopni vidět to, co skutečně vidí a prostě mají v hlavě to, co jim bylo řečeno. Takže vlastně ten obraz oni nevidí, oni ho vidí úplně jiným způsobem. A dost mi to připomíná ten experiment s tou černou a bílou koulí, když všem řekli, že ta bílá koule je černá, byli tam nasazení vlastně figuranti a jenom jeden jediný byl z ulice, který koukal jak blázen, když všichni říkají, že ta bílá koule je černá a když na něho přišla řada, tak nakonec řekl, že je taky černá. Jo. A pak už byl přesvědčený černá, protože to tvrdili všichni, jo? Takže vlastně tohle je docela dost podobný liby způsob toho, jak ty lidi vnímají tu bílou kouli, že je černá. Říkáš to skvěle, ale to totiž reálně, ještě pro mě potřebuje, to reálně CIA experiment, úplně původně a to je to nejhustější, to je prostě reálně jejich jakoby příručka, jak manipulovat s lidma a je to technika, která se používá na globálním měřítku skrz právě tady operace Mockingbird, to si lidi dohledejte, skutečná operace Mockingbird, to je PSYOP od CIA, který se vyloženě specifikuje na to, co teďka tady Michal popsal, kdy pozdě, pokud to zjednoduším a uvedu případ na Fluvidu, tak oni vám tolik ukazovali ty grafy, tak vám opakovali furt do kolečka ty stejné zprávy, že i když jste to neviděli venku, i když jste vlastně viděli, že ten život normálně funguje, tak vy jste uvěřili, že vlastně svět se zastavil a vy máte sedět doma a máte se modlit, abyste přežili. A tohle je to stejné, co vidíme teďka, akorát prostě v globálním měřítku. Hele, já to vidím i tady, protože my jsme tady skupinka a samozřejmě kluci nejsou jako plochozemci. A já jsem tam, jim na pár věcí poukážu, jo, večer prostě vidíme měsíc a takové různé věci. Byli jsme taky už u jednoho jezera v San Francisku, jsem natáčel dlouhý most prostě přes jezero a tak. Jo, a to jsou velmi inteligentní kluci, jo. A my jsme se až jako i s manželkou fakt podivili, jak oni jsou schopni reagovat, jak ten mozek okamžitě vyhodí třeba úplnej nesmysl jenom proto, že prostě není schopnej vůbec přehodit jako vyhýbku, jako jo. Takže takhle to prostě žel je a lidi prostě mají za argument něco, co vlastně vůbec argument není. Jenom to, že to všichni říkají a že tam nějaký ty kosmonauti a tak dále. Ono to bylo vidět, že ti do toho skáču i v té debatě, protože oni tam přišli s tím, já jsem si myslel, že budou mít prostě nějaký jako kdyby reální argumenty a oni přišli něco z ulice,
který opakují pořád ty stejné věci dokola, které jsou, to je vidět, jak za covidu, přesně jak to říkal Dominiku, jak ty lidi byli naučení opakovat ty věci z televize. Já, když jsem se s někým bavil, tak všichni opakovali ty stejné věci. Já jsem si říkal, odkud to oni berou, protože jak nesledují televizi, jsem to nevěděl, a oni opakovali přesně to, co jim řekli v televizi. A já, když vlastně někdy se dívám na ty komenty, tak ty se zeptáš toho člověka, hele, když seš venku, ty jsi to teďka taky říkal, když seš venku večer v přírodě, tak co vidíš? Hejbe se nad tebou obloha, slunce a měsíc, anebo prostě se hejbe země. A on ti řekne, no to se hejbe země. Jo, a ty přitom úplně reálně vidíš každý večer, že nad tebou se pohybují hvězdy, že ten měsíc se hejbe, že vlastně reálně se hejbe obloha, a on ti řeknou, že to je důkaz toho, že se hejbe země. Tak já tohle prostě chápu. Mají to naučení, přesně. Kdyby jsme řekli, hele, hejbe se obloha, ale my si myslíme, že se hejbe země, ale oni ne, oni ti řeknou právě opak, že to, že se hejbe obloha, je důkaz, že se hejbe země. Mě to vždycky rozbije, tady tohleto. To je přesně, že to mají naučený. To je, vidíte, jako fakt naučená prostě, že všechno to ty zna... To, čemu oni věří, tak je to naučený. A vlastně není jediný rozdíl, když to řeknu blbě, a teď se jako neber to bude špatně, ale není vlastně rozdíl, jako kdyby ta věda ohledně toho, kde žijeme, je naučená jako Bible. Je to vlastně jako kdyby se četla Bible, a ještě takovým způsobem, že tím, že to je lež oproti třeba Bibli, kde člověk může najít tu pravdu, tak oproti tomu, že tohle je vlastně lež, tak ty se jenom musíš naučit tu lež naspamět a ty ani nemůžeš rozumět. Takže ona je vlastně jako paradoxiální, ty věci nedávají smysl, ale ty tím pádem musíš jenom opakovat a nesmíš nad nima přemýšlet. A to je přesně to, co vidíme. Fakt ty komentáře těch lidí, co na nás útočí, tak furt říkají jedno a to stejné dokolečka. Oni vlastně jako ani nevědí, proč to říkají. Oni útočit, protože to, co říkáme, se neslučuje s jejich vírou. A rozčiluje to, protože my znehodnocujeme jejich víru. Jestli můžu říct, ono je to ve skutečnosti ještě horší, jo? Protože jako já jsem třeba Biblii četl, a Bible je totiž napsaná tak, že ti klade otázky, aby ty nad tím přemýšlel. Jo? To není jako hotová věc. Naopak, tam jsou prostě příběhy, které třeba nemají závěr. A ty musíš nad tím přemýšlet, že tam ti není dána nějaká hotová. Jo, ale což v té vědě v podstatě je, jo. Víceméně. Souhlasím, to jo. A mě tam ještě přijde víře, ještě jak jsi to řekl, hezky, tady máme tak kamaráda, on je muslim, a my jsme se bavili právě o té víře, jak oni to mají a tak, a on teda začal pochybovat o té své víře a začal pochybovat na základě toho, protože se mámi zeptal, hele mámi, proč se vlastně máme pětkrát denně modlit? A ona mu řekla, pokud se takhle ptáš, tak jsi špatný muslim. Takže tohle je hrozný. To je země kouli, že vlastně pokud si začneš ptát na to, že proč vlastně je teda kulatá, kde jsou ty důkazy, to je skvělý. Jsi zlej plochozemec a nezaslouží tak. Si soudci, zaslouží si dehumanizovat, ostrakizovat, sebrat volební právo, vyhostit prostě někam na Bali, už nás bez tak všechny posílali, že máme utíct jako za tebou, že nás tady nechtějí. Takže jo, jakoby, je to jako realita. To je prostě přesně ono. A ještě dej mi adresu, já tě přijedu zbít, že? To je jako sakra. Hele, on to tam Lukačevič říkal, jo, a říkáte, že to tam chtěl říct jako argument, že jak je těžký, aby se pět lidí prostě domluvilo, jako jo, ale a jako oni už reálně vytvořili konspirační teorii, protože těch plochozemců je dneska jako na světě miliony, jo, takže my oni mají konspirační teorii, že my všichni jsme se domluvili, všichni lžeme a všichni schválně při těch měřeních na té vodní hladině, tak to manipulujeme, jo, a všichni jsme, jo, tohle to je vlastně... Děláme to pro peníze teorie. Všichni, děláme to všichni samozřejmě, pro peníze. Samozřejmě. To je ten hlavní cíl, protože chceme vydělávat víc než NASA. Pozor, chlapci. No, tak skočíme ale na to, ne? Skočíme na to, já mám ještě dva dodatky, já jsem vás nechal sa vybujačiť, jak se poví. Aha. A mám dva dodatky. Jedna je, Dominik, ty si mi dneska poslal fotku, ja som ju dal na tú titulku. Veš, a máš prižmúrené oko, takže musíš rátať s tým, že ťa teraz ľudia budú brať, že si iluminát. Hej, takže pozor na to. Lebo tak proto ten vztlak, proto hej, iluminát. Takže pozor, nikdy sa nesmiete fotiť s prižmúreným okom, lebo vás zožeru. A druhá vec je, že neviem, či ste zaznamenali. ale Elon Musk investoval 500 miliónov dolárov do YouTube. Počuli ste o tom? A to jsem neslyšel, popravdě. No. Takhle, ale pozor, tak tam hodím pro mě majky, že ti zaskočím jenom hodím rychlou suvku. Elon Musk je taky naprosto jediný člověk, o kterém já vím, kdo dostal od YouTube povoleno upravit live záznam. Live na YouTube, který nikdo nemá právo upravovat. Nikdo, nikdy mu nebylo tohleto umožněno. To bylo s tím autíčkem, že?
A je to jakoby kredibilita, je to vlastně nějaký jako, jako punc těch živých jakoby YouTubeů, že člověk má jako jistotu, že vlastně to, co tam vidí, je skutečnost a YouTube se tím pyšní, tak Elon Musk jako jedinej dostal prostě a prior, že mohl upravit live jakoby záznam s nějakou tou raketou a s něčím prostě to bylo a mohl upravovat prostě live záznam. Bylo mu umožněno upravit live záznam, bylo tam přidané nějaké, jsou tam ty změny, je na to rozbor na internetu, takže to jenom tak suvka ohledně těch Elon Muska na YouTube. Ale keď chcete, já vám povím, že proč vlastně on investoval těch 500 milionů. No poviem to iba skrátke, aby sme neodbiehali od tejto témy, ale je to dosť zaujímavé, ja som to teraz zachytil, že on chce robiť vlastne, že dlhý formát, hej, streaming podporovať, hej, ľudí chce akože podporovať jedincov. To je taká tá homáčka okolo toho. A potom som sa hrabal ďalej a že čo vlastne tam je, že oni chcú hlavne dávať dokumenty, aby vlastne rozvíjali ľuďom i vedomosti o SpaceXu, o vesmíre, a už išli omačky. A už išli. Čiže on vlastne si kúpil platformu, lebo oni hovoria vlastne na ňo, že on je dobrý marketer. On kúpil Twitter preto, lebo vie, že on má teraz obrovský dosah. On si kúpil svoju platformu a tam si balalaka a vlastne tým pádom podporuje predaj aj Tesly, aj všetkých týchto jeho výrobkov. No a on vlastne preto zainvestoval do YouTube, lebo tam vlastne, akože všetko ostatné je super, ja keď som to čítal, že to streamovanie sa posunie úplne na iný level, hej, že oni chcú predbehnúť Twitch. Hej, čiže to bude akože brutál, že budeš môcť live reagovať s ľuďmi, že sa budú meniť scény, môže to aj ináč skončiť a tak ďalej. Akože fakt, že futuristicky sa do toho obuli. Ale tie ostatné omáčky, čiže robia propagandu kanál v podstate. Hej. Na vesmíru. Takže preto on, vidíš, zainvestoval. Možno jedného dňa si kúpi ten YouTube, ale neviem, že či Google to predá. Hej. Takže tak, no dobré chlapci, tak ideme, nahodím tam teda ten stream, hodím tam scénu s naším streamikom. Hopa, ja som tu dvakrát, pozri, som aj veľký, som sa hodil rovno do streamu, počkajte, tu sa vypnem. Á, to je malý, pozri. Veď si zmihli. Dobre, chlapci, zapnem ešte zvuk na audio a môžeme ísť na to, lebo som to tam zatiaľ šteluval. Čup. Musím dať, vy mi povedzte hlavne, že či vy budete počuť v... V minulých dílech ste videli klání, v ktorém sa proti... Počuli ste to, hej? Teď ne. Nepočuli teď sme nepočuli nič. Výborne. Aha, ja som vám vypol tú hudbu, ste nechceli počúvať. ...sobie pracovali tři zastánci ploché země, jeden vědec... Už to slyšíme. ...a jeden profesionální debatér. Dobre, chlapci, stačí, keď sa prihlasíte, že zdvihnete ruku, keď chcete, aby som to zastavil. Ja vás uvidím pekne na obrazovke a nemusíte... Ale... Môžete povedať stop. Dobře, tak třeba jenom teďka klidně krátká suvka, už tady je první lež, protože celá ta debata nebyla jeden vědec, jeden debater a jeden kosmonaut, ale ta debata byla jeden vědec, jeden astrofyzik a jeden profesionální debater proti třem plochozemcům, každý prostě proti sobě. Takže už tady jenom první suvka, už tohle prostě je lež. My prostě nežijeme na kouli. A to přesně není pravda. Ta raketa pravděpodobně padá do termického trojúhelníku. Ale to tak vůbec není. Jste někdy tu země kouli viděl? Můžou tady být další kontinenty, můžou tady být další suroviny. Ten člověk je debil. Tohle není důkaz. Lidi se probudí a zjistí, že ti, co je ovládají, tak ty mlžou. Co je? V tomto díle se plochozemcům postaví jediný Čech, který viděl naši planetu z vesmíru na vlastní oči. Kosmonaut Vladimír Remek. Dobrý den, jsem Vladimír Remek. Měl jsem příležitost velkou životní a taky čest stát se prvním Čechoslovákem, který se dostal na oběžnou dráhu kolem země. To první, na co jsem se chtěl podívat, když jsme se tam dostali na to oběžnou dráhu, jestli je země opravdu kulatá. Takže můžu potvrdit, že jsem vlastně viděl, že země je kulatá. Ale ještě předtím, než se podíváme na souboj plochozemců s Vladimírem Remkem, vám cosi dlužím. Možná jste si všimli tohoto člověka, který stojí vedle Tima Kožuchova a Jana Lukačeviče. Původně na jeho místě měl stát Antonín Šlajch, který je známý pod přezdívkou Iluminátor a je bojovníkem proti dezinformacím. Iluminátor. Ten ale několik hodin před akcí svou účast pro nemoc dítěte zrušil. V zoufalé situaci jsem na Facebook napsal tuto výzvu a čekal, jestli někdo jeho místo narychlo nahradí. Po několika minutách se přihlásil můj kamarád Adam Scheiner. Člověk, který sice kdysi studoval fyziku, ale od té doby se jí již nevěnuje. V komentářích často...
že Adam Chandler, či jak sa volá, že muž, ktorý študoval fyziku a celú ju zabudol. Mám ještě nějakou astrofyziku. Pozor, on je astrofyzik, on je vystudovaný astrofyzik a vlastně teď se vám tady snaží už ten první jakoby inject, který tady je z jejich strany, tak oni se vás snaží přesvědčit, že jako kdybyste byl, představte si, že jste UFC fighter a prostě jste profesionální bojovník, jo, prostě něčemu jste se věnoval, něco za něčem jste si šel a teďka oni vás postaví, že na ulici máte jít prostě proti nějakému random člověku, který nikdy nic netrénoval a chtěl by s váma jít do ringu a vy řeknete ne, já se potřebuji připravit, nebo ne, proti němu nepůjdete prostě na tohleto bez přípravy, prostě nejsem schopen. Ne, ty jako, to je prostě pokud máte něco vystudovaného a budete se bavit s něčím tak absurdním, co oni se snaží prezentovat, taková je plochá země, tak někdo, kdo má vystudovanou astrofyziku a byli bychom my ti tak strašně hloupí a naivní, tak to má s náma ukončit prostě, by s náma vycvičil jak Baťa cvičky, vysvětlil by nám prostě okamžitě pár důvodů, prostě proč je to naprosto nemožný. Ale nic takového se bohužel jakoby nestalo a nestane, protože není to tak, jak oni si myslí a zrovna ten kosmos, ať už je to heliocentrický nebo geocentrický model, tak zde je kinematická ekvivalence. My vidíme všichni v tom modelu to stejný, jenom si ty jevy vysvětlujeme jinak. Takže to nemůže být prostě tak, jak oni nám to prezentují, to je jenom tak za mě vsuvka. A já si teda můžu právě, mi ten Adam jako docela jako milý člověk, jo, jako fajn člověk, na mě působil teda jako velmi milá, takový jako hodnej kluk, ale on byl teda úplně totálně, jako totálně mimo, jo, když přišel, jako tak první, to se mě ptal, hele, ty jsi letěl na Bali, jo, a jak jsi tam letěl, a ty jsi letěl jedno, když jsi letěl tam, tak jsi musel letět kratší dobu, než když letíš zpátky, a víš proč, nevím proč, vysvětli mi to, a on, protože jsi letěl proti otáčení země, anebo s otáčením země. A já jsem tak na něj koukal, že to fakt jako kdyby padl z výšně. A si říkám, ty si fakt myslíš, že jsem letěl rychleji, protože jsem letěl s otáčením země? A on, no jasně, ty myslíš, jak, čím by to bylo? A já říkám, a když teda to, co říkáš, já si sednu do vrtelníku a počkám si, až se ta země pode mnou protočí, tak to bude taky takhle fungovat? A on, ne, takhle to nefunguje. A já, počkej, tak to mě nedává vůbec žádný. A tak jsme si tam na tom cekli, protože on mě tvrdil, že to funguje na vrtelníku, ne, ale na letadle jo. To už jsem se v jedné debatě taky sekl, že když vystřelíš dělostřelecký granát, tak musíš počítat pohyb země, ale ve vrtulníku ne. A pak hned v dalším tom mě řekl, hele, já jsem viděl v Marseille a já jsem viděl mizet lodě za horizontem. A já bydlím na Bali a vidím ty lodě vidět za horizontem taky. A on mě říká, no a vidíš to? A to je důkaz kulaté země. Říkám, pak si vezmu dalekohled a ty lodě zase vidím. Jo, ale jak to myslíš? Jo, a prostě a takhle probíhala ta debata s astrofyzikem. A mně to přijde prostě, jak kdybych se bavil s dětma ze školky, že jim vysvětluješ základní věci, tak jak to bylo s Tomem Kožuchovem, že jim vysvětluješ, jak je možný, že vidíš vlastně dalekohledem loď v dálce. Oni to nejsou schopni pochopit. Jak jsme se teďka o tomhle bavili, ty jim řekneš úplně jasnou věc, hele, nade mnou se točí obloha a oni, ne, točí se země. A já řeknu, a oni řeknou, mizí lodě, a já řeknu, mizí lodě s naším očím, ale dalekohledem je vidím. A oni, jak je můžeš dalekohledem, můžeš mi to vysvětlit. A jo. Ty mám vysvětlovat, že vidím loď dalekohledem. A on, no ale pak, když se ti ztratí z dalekohledu, no tak si vezmu lepší dalekohled a zase uvidím. Ale pak se ti ztratí z dalekohledu, já řeknu. No pak jo, protože už ten dalekohled tam nedovidím. Vidíš to? A to je důkaz, že tam je ten horizont. A já, ty vole. Tak posouvání to, branky, to, posouvání a branky, furt veš a veš a veš a veš. Takhle ta debata probíhala, takže já se ani nedivím, protože ona mám pocit, že teda Adam je ještě politik. A já si myslím, že on by dostal, strach, že by byl totálně znemožněný. A že vlastně na základě toho, když potom viděl ten výsledek, tak poprosil o to, aby se to stáhlo, aby to nedával. Protože on tam opravdu dopadl katastrofálně. Tam zhořil jak papír. No a nezabudni, že I like je podpora. Tak daj lajka. No já vím, že on tam někde, nevím, jestli to bylo Dominiku s tebou Michale, on tam jednu chvíli úplně tak jako skoro křičel a říká, je, já nevím. Ale tak jako... Takhle, no, tak je pravda, že do toho skočil jakoby na poslední chvíli, ale no, to jednoduše oni čekali, ale každopádně oni všichni čekali, že to bude velmi snadný úkol a že jim stačí říct, tak jako Lukačevič, že si vypustil meteorologický balón s GoPro kamerou a tím dokázal, že země je prostě kulatá, jo. A nebo že lodička zaplouvá za horizont a prostě oni to mají takhle jednoduše postavený, jo. A takže, že o čem chtějí s náma diskutovat, když je to takhle jasný v úvozovkách. Ještě bych tam do toho skočil, tam je jedna zajímavá věc, která potom mi napadla úplně na konci celého toho pořadu, tak vlastně měla to být debata a ve finále se to strhlo v to, že oni se nás pořád na něco ptali, my jsme odpovídali a já jsem třeba absolutně neměl ani v jednom tom
prostor se zeptat jich na nějaký důkaz té kulaté země. Takže oni nás vlastně svým způsobem, my jsme se teda trošku nechali zatlačit do toho kouta, ale v podstatě tam padaly jenom otázky na nás a my jsme jako vysvětlovali a já teda to vím z mé strany, jsem neměl vůbec možnost se na něco zeptat. Tohle já jsem měl s Lukačevičem, jo. On se začal ptát a ptal se a vlastně já jsem mu až nakonec jako položil teprve nějakou otázku. No, já jsem to úplně jakože reálně takhle neměl, ale proto jsem taky označen za největšího agresora, protože já jsem si prostě ten prostor na ty otázky jako chtěl a vyloženě jsem si ho jako vydupal a jsem rád, že jsem to udělal, protože vlastně díky tomu máme jako neskutečný množství materiálu, kde prostě Lukačevič lhal ohledně Van Alenových pásů, ten regulárně lhal, že prostě teď jsem to řešil jakoby zase s jinýma lidma za Van Alenův pás, jsme se nikdy nepodívali, kromě přistání na měsíci a v přistání na měsíci tak už předtím věděli, že Van Alenův pás existuje, pak se o něm najednou přestalo psát a pak se zase znovu objevil v roce 1972 po Apollo 17. Ale prostě Van Alenův pás, tak ten tam vždycky byl a máme s ním prostě problém a je to dodnes. Takže prostě to on tam tvrdí, no je to super, akorát prostě... Je to nastříhaný tak, jak to je, no. S tím prostě nic neuděláme, no. Takže asi bych šel klidně dál, ať to s ním zjistíme. Někdo tu ještě píše, že Michal Šark tam mával a nič. Si chcel něco povedať? Michal, někdo píše v komentu. No jasný, a jo, protože to bylo strašně složitý, že jo. Kluci byli na místě a pokládali otázky Remkovi. A já jsem tam byl v tom počítači, tak jak jsem teď. A já jsem to mám upozornit. A já jsem se ho chtěl zeptat na tu přísahu. A já jsem tam mával, říkám, kluci, křičel jsem, já potřebuju mluvit. A on, my jsme tě neslyšeli, no. Nikdo mě neslyšel. Tam byl ten zápal a všechno, to bylo jakože úplně. A to je právě to, co lidi si ještě jako neuvědomujou, že vlastně jak je to jako ta živá debata, tak lidi si neuvědomujou, pod jakým jakoby tlakem jsme tam byli jako za prvý během celý té debaty, že vlastně třeba my jsme byli podle mě všichni poprvé na takovémhle natáčení, jo, že to prostě bylo profi natáčení, všechno, bylo to úplně pro mě nová zkušenost. A vlastně celý to bylo vedený prostě jakože opravdu tím stylem, že to je výslech proti nám a Remek jako překvapení, aby nás prostě vykolejili všechno. Vlastně ještě to pak vzniklo tak blbě, že oni vůbec nečekali, že s tím Remkem, oni čekali, že Remek přijde, řekne nám, je to kulatý a my si tam sedneme na prdel a budeme mlčet a budeme z toho v háji. Proto mu ani nedali tu židli. Oni vůbec nečekali, že to vznikne z toho debata, že budeme diskutovat o něčem a že se budeme snažit s něčím argumentovat. A proto on tam vlastně stojí a vypadá to vlastně tak i ve finále jako neúctivě, že vlastně on jako starý člověk musí stát jakoby, a my sedíme, jenomže ta debata vznikla fakt přirozeně, jakoby, jenom vyústěním těch emocí toho, co my jsme mu říkali a že oni nečekali, že my se s nima budeme chtít s ním bavit, že vlastně budeme ty, který se na něco ptají, jo, že vlastně budeme čekat, že někdo ti něco řekne a je to jasný fakt, jenomže oni nechápou, že my jsme do tady té pozice došli opravdu tím hodnocením všech těch faktorů okolo, což znamená, že i když by nám někdo řekl přímo na vlastní oči, hele, já jsem to viděl, je to kulatý, tak jasně je to silný argument. Samozřejmě člověka to donutí přemýšlet, ale není to něco, že můžeš zahodit prostě 4 roky, 5 let jakoby zkoumání z různých úhlů, kde ti furt vychází jen na ten stejný výsledek a pak jenom protože ti někdo řekne, že to je jinak, tak to všechno zahodit. Ne, je to určitě důvod, že se zastavím, zamyslím se nad tím a budu prostě chtít vědět nějaký další informace. Takže tohle oni podcenili zase hrozně to, že si mysleli, že to děláme buď fakt pro peníze, nebo že tomu nevěříme, nebo já nevím. A hlavně je to hrozně subjektivní, protože pokud někdo něco řekne, že viděl něco kulatýho, tak mi pořád lidi říkají, hele, běž si zajít si k moři a je kulatý horizont. A já u moře bydlím. A kulatý horizont prostě není. To, že to vidí někdo kulatý, to neznamená, že tohle je důkaz. Tak stejný, když ti řeknou, že z letadla vidí kulatý horizont a já ho vidím rovnej, tak to taky není důkaz. To je prostě subjektivní. My se pořád bavíme jenom o tom, že oni nám se snaží podsouvat nějaké ty věci s těma stožárama plachetnic a prostě kulatý horizont a podobně, ale my se bavíme o vědeckých důkazech. Pořád se to omílá dokola. Petr to řekl hezky. Když oni mají tolik prostředků, když můžou vyslat někoho do vesmíru údajně, tak to je takový problém vyslat nějaký typky k jezeru a prostě použít přesný měřící přístroje a říct, jestli tam najdou nějaký zakřivení nebo ne. Nikdo to do dneška neudělal. A když to dělal Stephen Hawking, tak to sfalšoval. takže tu je potom na mieste otázka, ktorú nám dal jeden náš divák a pýta sa, že Majky, mňa by zaujímalo, či vás Remek skoro presvedčil o tom, že Zem je gulatá, chlapci. No ale... právě, že vôbec ne. On právě, já si myslím, že on tam dokonce i vyzněl jako velmi nejistě, jo. Jako pan Remek už je teda starší člověk, ale on si vůbec nepamatoval, kolik dní vlastně ten let trval, jo, on. A třeba jak je tam ta situace, kdy on popisuje ten horizont, jo, tak tam je právě kousek ustřižený, protože já jsem poslouchal, když oni s ním dělají ten rozhovor a on tam doslova řekl, že jeho první pohled, když se podíval dolů jako na ten oceán, tak jemu se zdálo, že ta země je naopak prohnutá.
jeho první dojem byl, že je prohnutá jako. A pak tam popisuje, že vylezl do nějakého toho, já nevím, kokpitu, že? A teď se díval ze všech stran a na všechny strany viděl kolem sebe jako horizont, jo. Což je samozřejmě dokola, že? Takže to se ti může zdát jakoby i zaoblený, jo. Nebo stejně jak říkal Michal, tady je pořád nějakých 70-80% lidí, kteří budou přísahat na to, že vidí zakřivení země z letadla prostě, jo. A není to pravda, je to prostě dojem, jo. Takže on tu země kouli neviděl, takže mě teda nepřesvědčil jakoby vůbec. A tady no, nevím, jestli vás kluci. Ne, mě ne, ale tady je velký problém v tom, já jsem nad tím přemýšlel i tak, že i my jsme měli problém, když se vypouštěl ten balón, najít techniku, která ti to zdokumentuje, aby to bylo reálný, protože ty čočky k fotoaparátu a kamer prostě mají buď rybí oko, nebo jsou širokouhlí, to znamená, že oni opravdu můžou tu realitu velmi zkreslovat, že pro nás je problém, ale naše oči jsou nedokonalý a ta technika, aby to byla čistá realita, je prostě těžký opravdu zdokumentovat. A když někdo letí letadlem, tak my víme, že ty okýnka jsou kulatý, nebo jsou tam tlustý skla, který zkreslují vlastně ty kraje, takže ono to může vytvořit ten dojem, že to je do kulatá. A i kdyby toho kosmonauta na krásno vyslali někam teda do nějaké výšky a dají mu tam kulatý okýnka, tak on má zase zprostředkovaně to, co vidí přes ty okýnka, který mu to můžou zkreslit. Jo, a já jsem, když chtěli vyslat údajně, teda když měli do toho vesmíru ten náš tanečník, teďka nevím, jak se jmenuje, Jemi. Jo, tak se o tom mluvilo, že to byl jasný důkaz, že on nám to všem ukáže, blablabla, nakonec to najednou všechno spadlo a nic se neukázalo. Ale já jsem přemýšlel, že oni tam skutečně můžou poslat a dneska ta virtuální realita je tak super, že oni jsou schopni prostě zavřít do nějaké koule, nechat je tam 3 dny a vysílat jim tam virtuální realitu a oni potom přijedou značením, že všechno to, co viděli, tak byla pravda, jo. Takže ono jako dneska jako v téhle době něčemu věřit, když to je jako strašně složitý a oblbnout lidi, to je mega jedno. Vieš čo, ja si myslím, tak, že ešte iba sekundu, že tam ani nemusí byť virtuálna realita. Ty si predstav, že on je pod nejakým sklom, hej, a ty len za to dáš niečo, čo mu to bude premietať. Chápeš? To nemusí byť ani virtuálna realita. On niekde sedí 3 dní, jak si povedal, potom ho zavrú niekde a povedal, že už môžeš, a on príde, že vidím to, zakrivenie, vieš, takže Jenom dvě věci napřed teda se tady k tomu, co říkáš, protože možná zkuste se podívat na nějaký záznamy z toho Remkova letu, jako jo, moc toho jako nenajdete, jo, já si vzpomínám, že jako děcko jsem to viděl, že když jako vystupovali z té rakety, tak on vlastně byl úplně skoro jak omámenej, on ani nevěděl, jestli má mluvit rusky nebo česky, takže vůbec nevím, v jakým byl stavu. A on to někdo jako i komentoval, proč jsme se ho nezeptali na nějakou fotku jako jeho, jo. A tak jasný, jako jak to říkal tady Dominik, když jste v té debatě, tak člověk si prostě nespomene na všechno, jako jo. Ale reálně opravdu, pojďte, já jsem tady v Americe, jako jo, po druhé v životě, a já fotím, co vidím, jako jo. To je moje první, všechno si to hned jako vyfotit, jo. A on jako opravdu, oni nemají pořádně ani z toho nějakou dokumentaci. Tady se mi to nějak vyplo, nevím, jestli mě vidíte. Vidíme. A ještě jsem chtěl k tomu, k těm balonům. Já teda nevím, jak dlouho to vydrží, protože já tady mám koupený nějaký data. A k těm balonům, jo, my když jsme vysílali ty naše balony, tak my jsme poslali napřed ten nejstarší iPhone, jo. Takový ten úplně maličkej. A on nemá skoro žádný jakoby korekce, žádný special funkce a ten záběr byl prostě parádní, jo. Byl rovnej horizont. Tak jsme to chtěli vylepšit, poslali jsme prostě SEčko, teď nevím, 2020 nebo 22, jo, iPhone. A prostě já ho mám a ten iPhone už má prostě korekce, že i když natáčíte, tak on tam má nějaký vyrovnávání té čočky a to se prostě pořád houpe, to se pořád dohupuje. A tenhle novější iPhone nám prostě zaoblil i rovnej sluneční paprsek prostě při tom záznamu, jo. Takže tam opravdu na té správné kameře tam záleží prostě strašně moc. Tak to pustíme, Majky, já teda za mě Remek taky nepřesvědčil, já jsem kvůli tomu je udělal teďka video s tou inkonzistencí, že prostě
Oni za první nikdy neviděli celou zeměkouli, viděli jenom zakřivený horizont, máme hemisférický zrak, tak vzniká ten optický horizont s tím, že prostě nevidíme jenom rovné čáry, ale vidíme, že prostě ve větších vzdálenostech a na větší blízkosti tak probíhá prostě deformace toho, co vidíme, takže horizont prostě vzniká tím, že podlaha se zvedá, nebesa klesají. To je realita toho, co se děje. Takže pan Remek viděl zakřivený horizont, což prostě na takovou výšku, neví, v jaké výšce přesně byl. Zakřivený horizont, pokud by to byl čistě jenom zakřivený horizont ve 250 kilometrech, tak už mají fakt problém, protože ve stejný výšce nám ukazují ze stanice ISS, v podstatě opravdu, v podstatě skoro celou tu zeměkouli. Už nám z té stanice ISS ukazují fakt velký horizont, který on nepopsal. On reálně, když fakt ve skutečnosti popsal, co popsal, tak popsal, že viděl z pěti míst z kabiny ze všech stran, vidí prostě jenom zakřivený horizont. Takže nemohl mě, jakoby neměl, čím by mě přesvědčil, a jak jsme říkali, byl tam jeho body language, který mi prostě vadil, a ten body language za mě byl, že něco tají. Jakoby, a proto vlastně jsem já pak na něj začal tlačit. Jo, to byl prostě můj impuls toho, já jsem, co jsem z něj cítil, že nám něco tají, nebo něco neříká úplně tak, jak je, nebo si v něčem prostě není jistý. A v ten moment prostě ten můj impuls je začít tlačit, protože já chci tu pravdu prostě znát, a to je tak jenom za mě. Tak asi bych na to skočil, když nějak toho možná to Adama klidně jenom rychle projedeme. Já jenom si teda jako odbočím takovou vtipnou vsuvku, jak jsem si vzpomněl, jak se o tom bavíme, jakože možná ten mi tam měl letět a nikam neletěl a podobně. Tak jsem viděl takovou jako docela dobrou, nevím teda bohužel jméno, francouzskou komedii, a oni naskočili do soukromého jetu v hangáru, a ten jeden z nich, který jakože umí pilotovat, tak to začal pilotovat a říká, ale kluci, klidně v pohodě si schrupněte, je to 6 hodin letu. Takže kluci si schrupli, 6 hodin letěli, a než doletěli do toho cíle, tak všichni vystoupili šťastní, že tam jsou, a když vystoupili, jak si všimli, že nastoupili do trenažeru a že 6 hodin spali v trenažeru a nikdo z nich si toho nevšim. Jo, takže to je jenom jako k tomu, co vlastně je dneska možný, aby si člověk myslel, že realita, to samozřejmě nemá nic spojitost s Vladimírem Remkem v té době. Ale tohle to bylo i... To je dobrá pointa. Asi Petr to chce říct, já vím, co chce říct. Tak no, povídej, Petře. No tak tohle byl rozhovor i s tou kosmonautkou z ISS, a oni se jí ptali, jaký to bylo, a ona popisovala, no ono to vlastně vypadalo úplně přesně stejně, jako když jsme to nacvičovali v tom trenažeru. Ona vůbec neviděla rozdíl. Od roku zhruba 2005, tak říkají normálně, že nejde rozeznat rozdíl mezi trenažérem a skutečnou realitou toho, co NASA cvičí. A říkají to vyloženě zaměstnanci NASA, že od roku 2005 nejde rozeznat rozdíl mezi těma virtuálníma misima cvičnýma a tou realitou, pak kterou se účastní na těch misích. Jsou jejich vlastní slova. Celoživotný trenažér. Něco jde utajit, tak kdo by v tom musel být, protože když to je dobře udělaný, tak vlastně v tom může být zapojený opravdu jenom pár lidí a ten zbytek se veze a věří tomu, co dělá. Jako ještě k tomu Remkovi, všimněte si, že on nechtěl vůbec popisovat nějaký detaily, jo. Jeho to vlastně zarazilo, že najednou musí něco říkat, protože on jako podle mě nechtěl vyloženě lhát, jo. Takže to, že on někde byl v Rusku, že do něčeho nasedl a někam letěl, tomu jako i věřím. A nakonec on to i přiznal, že tu zeměkouli neviděl, ale viděl ten zaoblený horizont, a teďka on to v té hlavě má jako výklad, že viděl jsem prostě zeměkouli. Jo, viděl jsem to na vlastní oči. No. Přesně, to já si myslím taky, říkáš to dobře, já si myslím, že on jako má charakter, proto vlastně nechtěl ani přisát, protože by šel proti sobě a prostě přesně tak. Jako, já jsem to tam viděl, on určitou chvíli prostě znervozněl, a začal zjišťovat, že ty otázky jsou jako příliš na tělo a že on ty odpovědi jako neznáš tak úplně dobře. No jdeme na to, ať to stíme. Pojďme se spustit do toho, lebo... Počkať. Pojďme na to. To 30 minut, tak nech to stihneme. Adam Scheiner je příkladem člověka, který přišel a bez jakékoliv přípravy to zkusil místo vás. Používá k tomu běžné argumenty, selský rozum a snaží se vydolovat znalosti ze školy před 20 lety. A jak takový člověk dopadne v diskusi s lidmi, kteří se tématu věnují každý den, se můžete podívat právě teď. Proč si myslíte, že Země je rotující koulí nebo je kulatá? Ne, nevidím žádný důkaz, že by Země byla placatá, a vůbec nevím, jak by to vlastně fungovalo. On to vlastně není docela jako kvalitní tvar, aby držel jako pohromadě, protože když chceme udělat něco rovného, tak to musí mít vždycky nějaký výstuhy nebo veliký podpory. Jo? A když uděláte ze sněhu placku, vidíte ji, tak se vám bude prohybat a rozpadat. Když naopak uděláte kouli, tak vám drží pohromadě. Jo? Taky se rozpadne. Vy jste někdy tu země kouli viděl? Žil jsem v Marseille.
tak no. Tam jsem viděl lodě nákladní, jak odjíždějí z přístavu. Jasně. Vy jste byl v tom Marseille. Z Tama je vidět, dvakrát v roce se stane taková věc, že asi nějakých, myslím, že to je 270 nebo 200 kilometrů přes moře, je Sorry, iba skočím rýchlo do toho. Jak je počuť, že je nervózny, mu sa tak trase hlas, ináč ste si to všimli? Ale mne ho bylo líto. Mne ho teď fakt líto, protože já jsem jakoby neslyšel to, co s ním vlastně řešili kluci a já jsem popravdě tím, že jsem věděl, že budem tohleto sledovat, tak jsem si nesledoval jsem ani tohle. Já vím, jakoby jenom nějaký, trošku jsem si vycvakl, ale neviděl jsem to, takže já jsem totálně konsternován z toho, co on má za argumenty a já mám jako facepalm, protože to není ani selský rozum. To má od selského rozumu tak strašně daleko. Já jsem z toho, hele, a teď já nevím, já jsem ho měl jako prvního nebo jako třetího, nebo jak to bylo? Já už si to nepamatuju. Já už si to taky nepamatuju. Já měl prvního jsem měl Tima, to je podle časových stop, jakoby. Já jsem ho měl poslední. Já jsem měl Lukáčevič prvního. No. Já jako kluci, možná byl jsem měl prvního, já nevím, ale jako patičkou uplácanou a koulí, tak to je mě taky rozbil. To je strašný, už jenom jakoby, já mám takový skvělý video malý prostě, kde takový jako Bůh si hraje na počítači a modeluje ten svět, ne? A prvně vymodeluje tu kouli a ty panáčci mu všichni z tí koule spadnou, ne? A pak si jenom řekne, tak udělám placko a položí tam ty panáčka, je hrozně šťastný, že mu to hnedka funguje. Jakože sorry, úplně když půjdem do té infantilní logiky, tak ta placka je naopak tisíckrát jednodušší, aby tam všechno drželo a všechno fungovalo. Jakože když už půjdem do tady tý fakt hluboký logiky ze základní školy, kde jsme přesně slyšeli poprvé nějakou gravitaci a něco a všichni jsme se ptali, a proč ty lidi nespadnou z té koule dolů, tak tohle je ta logika, ano. To jsme se vrátili, ale ne na střední, ne na vysokou, ale na základní školu. Hustý. No, je to přesně tak, jako když se díváš na Zemi, tak nikde se ti nic nezhromažuje do koule. Všechno se pomalu placatí, když to přeženu. Jako. Hory se rozpadají postupně, tady vám to ukážu, tady ty šutry, všechno, všechno se to má tendenci srovnávat samo o sobě, ne tvarovat do koule. Všechno hledá svoji iminentní rovnováhu. Jo, a on tam říká, že bys musel mít nějaký podpěry a tak dál, to opravdu. No, hele, nebudeme trápit, myslím, nebudeme, že tohle to je už skoro i ztráta našeho času i diváků. Vrchol hory Canigou. A dvakrát v roce se stane, že přesně přes ten vrchol zapadá slunce. Dobrý argument. A vy ten vrchol normálně nevidíte, jo? A myslíte si, že ta země je zakřivená, že vidíte teda ten horizont, jo? Ale když za tou horou zapadá to slunce, tak ona se tam ukáže. Vždycky, jo? A ona by měla být, já nevím, minimálně půl kilometru skrytá pod horizontem, když si vezmete výpočet zakřivení země. Tohle to není možné. Tu horu neznám, nevím přesně. No, kdyby se tam byl ve správný čas, tak byste se na to mohl kouknout a viděl byste něco, co na té země kouli není možný. Jo? Takže já vám jenom doporučím, abyste se na ty argumenty, kteří, dejme tomu, i ti obhájci toho jiného mohledu dávali, protože evidentně je moc jakoby neznáte, jo? Ale oni nejsou tak hloupí, jak se prostě říká. Jo? Přišel jsem na debatu s vyloženě dezinformátorama, kteří dedikují svůj život, aby šířili nějakou teorii. Tím, že do toho dávají hrozně moc energie, času, celý svůj život, tak jsou samozřejmě mnohem líp připravený než já, který jsem se to dozvěděl 2 hodiny předem a přišel jsem vlastně trošku na blind, bych řekl. A zároveň, když jsem studoval fyziku, tak jsem ji dostudoval někdy před 15 lety a už je to hrozně dávno a nejsem schopný reagovat na všechny jejich argumenty. Proč, když cestuju po světě, tak vlastně vždycky vidím jiný souhvězdí. Víš, jak funguje horizont? Nevím, v tvý teorii nevím. No, horizont funguje v našich teoriích obou dvou úplně stejně. Horizont vnímáš jak? Jako objektivní zakřivení země? Nebo? No, tak je zakřivení země, no. Koule. Tak prostě. Ne, tak je to jiný. U nás horizont tak je subjektivní perspektivní jev, který se skládá z výšky pozorování, z hustoty ovzduší, z teploty ovzduší a z kvality optiky. Jinak řečeno, pokud budeme oba dva stát spolu na břehu moře a budeme se dívat i obyčejným svým zrakem a já si vezmu kvalitní optiku, třeba Nikon P1000, prostě, který má 125-kový optický zoom, tak můj horizont bude mnohonásobně, ale mnohonásobně dál, než je ten tvůj. Proč? Protože vidíš dál, dohlídneš dál. No tak ale pokud bychom tady spolu stáli jakoby na břehu a tady jakoby tak ty už nevidíš a je to ten horizont,
a já mám ten horizont až tady, tak to nemůže být objektivní zakřivení Země, ne? To jo, ale ty objekty, které uvidíš ty tady... Tak... Teď se bavíme, ty máš tady horizont, ty jsi řekl, že horizont je objektivní zakřivení Země. Já mám ten horizont stejný jako ty, akorát moje oči nedohlídnou tak daleko. Ten horizont je furt stejný, ten je furt jenom jeden. A počkej, ty neuvidíš nic jiného než já. No já uvidím dál než ty mnohonásobně, s kvalitní optikou. Uvidíš dál? No, to je normální. To je jako když já si teď sundám brýle, tak vidím trošku takže ten horizont, menší vzdálenosti, ale horizont i za roh uvidím. Pro mě je stejný. No není. Horizont je souběžný bod, kde se ti potkává podlaha, se ti zvedá, máme hyperbolický zrak. Počkej, jinak. Vidíš v euklidovské geometrii nebo ne? Tvůj zrak je euklidovský nebo ne? To vůbec nevím, co je. To je důležité. Euklidovský jsou rovné čáry. Vidíš v rovných čárách, nebo vidíš zakřiveně? To je důležité tohle, abys pochopil, protože jakoby nemůže se dívat na nebesa a nechápat, jak vidí. Ten velký vůz. No a ano, tak tím pádem, že máme ten hyperbolický zrak, tak ty ten velký vůz tím, že se díváš na ty nebesa a ty, když pozoruješ z pozemského pozorování, pozoruješ nebeský objekty, tak tím, že se ti ty nebesa klesají a podlá stoupají, tak ty uvidíš ty objekty v různých úhlech, z různých zeměpisných. Jak si to na chvilku představil, jste si všimli? Tak se zamyslel, že jak to myslí, z hora dole. Výškách a šířkách, kdy uvidíš ty objekty v různých úhlech, z různých zeměpisných výškách a šířkách, kdy uvidíš v různých úhlech, je to naprosto logický. Já nechápu, proč mi ten velký vůz, když jsem v různých částech vlastně planety... Ten vůz se ti takhle točí dokola, a ty máš azimutální mřížku zraku. Kdyby se mi točil dokola, tak furt ho musím celý vidět, jenomže v některých částech Země, když popojedu... Jak bys ho mohl vidět, když seš tady a ty seš tady, tak logicky prostě tady přes celý svět, jakoby ten nevíš ani slunce přes celý svět. Máme něco, jako čemu se říká tlumení světla, máme zákon převrácených čtverců, máme Snellův zákon, to není naprosto reálné, nevidíme do nekonečna. Všechno. Ale já vidím jeho část. Proč vidím jenom jeho část? Ten pán, ten byl velice jako sebevědomý, chrlil slova, cizí slova a byl si jistý, že tím, co říká, tím možná dokáže lidi přesvědčit, protože kolikrát spousta lidí vlastně není schopná vnímat ty argumenty. Já třeba mám problém, že já bývám trošku nervózní před kamerou nebo v rozhovorech. To na první pohled zbuzuje u diváků, že si nejsem jistý svým názorem, což vůbec nemusí mít s tím nic společného. Že člověk, který je sebevědomý, mluví jistě, tak pro toho diváka mluví jakoby pravdivě. Zbytek argumentů v debatě se víceméně opakoval s tím, co už znáte. Adam Šajner, Tady bych to zastavil. Protože jako tohle mě úplně dostalo. Prostě i moji ženu to zvedlo ze židla. Když to poslouchala jako úplně mimo mě, tak přišla, že se na to dívala a že si snad nás dělají srandu. Jo. Protože tohle měl být vlastně jako kdyby zásadní. Tři plochozemci v uvozovkách, tři zastánci koule a dám vám tam všechny ty názory. A oni prostě tu poslední úplně odřízli. A tady teda já osobně se cítím poškozený, protože mě bylo řečeno, že jsem dost mluvil minulých dvou dílech, takže mi do třetího vůbec nedali. Tohle je argument prostě tvůrce pořadu, který měl být objektivní a mělo být vysvětlený mezi třema lidma, jaký mají názory a toto je prostě masakr. Jo? Hle, je to kamarád, přišel na poslední chvíli, je astrofyzik, ale už je to 20 let, on nebyl připravený, tak my to tam radši nedáme. Michale, tak ne. Že Michale, moc mluvíš, budem tě muset vypnout. A ty jsi, Michale, ty jsi opakoval stejné věci, co jsme říkali my, nebo? Právě jsem to říkal na začátku. On přišel s tím, že hele, ty jsi letěl na Bali, že jo? A jak jsi tam letěl? A já říkám, letadlem. A no vidíš, ty jsi letěl proti otáčení Země a s otáčením Země. Jo, to už si vlastně říkal. Jo, a pak tam byly samozřejmě to Marseille, ty lodičky. A tam jsem mu teda vysvětloval, může se říct, že to byla podobná věc, že Dominik mu taky vysvětloval, že nemůže vidět daleko dál, než naše vidí oči, ale že pak to vidí daleko hledem. A tam jsme se na tom sekli, ale prostě byly tam jiné věci. A bylo to tam dost podobné, ale vlastně on vůbec nevěděl, on prostě koukal jak puk. Jo? A já jsem z toho byl sám překvapený, protože já jsem tam měl respekt. Já jsem říkal, OK, tak jdu do debaty, nejsem úplně jako nějaký odborník, jdu do debaty s lidma, kteří tomu rozumějí. Budou tam mít argumenty, tak jsem říkal, OK, tak když nebudu vědět, tak řeknu, nevím. Ale já jsem prostě mluvil a oni mě padala brada, to, co tam říkali ti kluci.
jo, a speciálně třeba Adam, jo, takže já se ani nedivím, já jsem teda od počátku měl pocit, že toho Adama tam nedají, protože on se tam jako kdyby vysloveně nechtěně strapnil, protože přišel do něčeho, čemu vůbec nerozumí a měl tam být jako odborník, to tím to hasne. A teď jako říkám, super kluk, jako na mě působil velmi dobře, jako milej, sympatiák, ale prostě skočil do něčeho, o čem neměla vůbec páru a to je celý. No, my jsme se na toho iluminátora speciálně těšili, jako, no, a to je fakt škoda, že nepřišel. No. A on, takhle, já s ním mám slíbenou debatu, kterou by měl domluvit ten, kterou by měl domluvit Tim Kožuchov. Takže by to nějak i ve finále teď by to mělo nějak vycházet, nebo jakože teď bychom měli do té debaty jít, zhruba vycházelo to zhruba po půl roku, říkal. Takže uvidíme, no, jestli se jako nezaleknou a jestli se dodrží slovo, tak já bych s tím iluminátorem měl mít debatu a moc se na ní těším, bude to určitě sranda. Já ještě, jestli se na to můžu vstoupit, já totiž začínám mít pocit, že oni dostávají strach. No, jako pro. Problém jít do debaty s náma, protože my ty argumenty máme opravdu jako dobrý. A to není o tom, že bychom byli nějací odborníci, nebo že bychom byli všeználci a podobně. Prostě používáme absolutně jednoduché argumenty. A já do dnešního dne nebudu pochopit, že prostě není možný, aby mě nikdo nepředložil jasný vědecký důkaz měření zakulacené vodní hladiny nebo otáčení a pořád opakuju dokola. Pořád těch komentářů. Prostě nikdo do dneška s tím nepřišel. A když to teda ještě řeknu úplně blbě, všichni se mě smějí. Já jsem vyhlásil 1 000 000 korun odměnu tomu, kdo přinese model země koule, na které drží voda a poplave dole a nahoře lodička. Všichni se smějí, že jsem idiot a že se mám vrátit do základní školy, ale když já jsem schopný prokázat moji pravdu, že voda je vodorovná, dokážu to udělat na bazénu, dokážu to ukázat kdekoliv na přírodním jezeře, tak jaký je problém pro toho oponenta prokázat jeho pravdu? A pokud on se vysmívá, že já jsem vůl a že on to neumí, tak nevím, kdo tady na téhle straně je teda vůl, aniž bych teda chtěl být vulgární, protože pokud neumím prokázat svoji pravdu a ještě se vysmívám oponentovi, že jak si můžeš dovolit mě dávat takovýhle úkoly, tak prostě tady narážíme na opravdu na, mezi tím, jak jsem říkal, kognitivní disonance, jak ty lidi jsou úplně jako mimo, jsou ve své bublině, myslí si, že mají pravdu, ale když po nich chceš důkaz, tak nejsou schopni ten důkaz dodat a ještě nadávají tobě, že vlastně jak si vůbec můžeš dovolit takový důkaz po nás chtít a to jsi tak hloupej, že nevíš, že to nejde udělat. Takže já si říkám, takže ty neumíš udělat svůj důkaz a říkáš, že já jsem vůl. Když já ten svůj důkaz udělám. Tak to je. A ještě já iba takú rýchlu vsuvku predtým, než preskočíme tam. Peter, už majú aj teba. Tuto nám píše, že zdravia všetkým, stopa 7. Na začiatku debaty s Remkom si dával ruky do zvláštnej polohy, skoro ako ilumináti. Obratený trojuholník či niečo. Yeah. Som si podobne všimol. Môžeš to objasniť? Vďaka. Peter, majú už aj teba, vidíš? Ale, vidíš, už aj ty si iluminát. Neskoro bych chtěl říct, jako že mě dostali, ale to je vtipné. Opravdu, normálně se vám stane, že nějak dáte ruce. Naprosto si nejsem ničeho takového vědomej a nemám s iluminátama vůbec nic společného. Ani nevím, jestli jsem... Ale oni mají s tebou. Neznám. Oni mají s tebou. Ale, já to viděl. Někdo udělal print screen a dal to tam, ale já si teda mluvím moc, ale ještě k tomu teda musím vstoupit, protože mě zase říkají, hele, já mám duhu na ruce a říkají, že jsem LGBT a podobně. A lidi si neuvědomují, že tohle jsou čakry a že tohle je duha a že to je barevný spektrum, který je všude kolem nás. A to stejný, když si vezmu, my tady na Bali všude na domech máme hákový kříž a není to hákový kříž, je to svastika. Jo, a tohle je to, že prostě to, co Petr ukázal, tak to je přirozená věc, že dal takhle ruce, ale navíc je to mudra. Je to joginská mudra, je to prostě z Indie a ty mudry, tohle je mudra, tohle se třeba ukazuje v potápění, jakože je OK, jsem v pořádku. A to, že to zneužívá nějaká strana, udělala si z toho svoje symboly, neznamená, že když to někdo použije, ať už nevědomky nebo reálně, protože tohle já třeba používám při potápění, tak to neznamená, že je nějaký iluminát a podobné věci. Jo, tady... Hele, já ani nevím, že to je mudra, nevím vůbec nic, co to znamená. Jo. Takže mě iluminátí vůbec nezajímají. Takže... Pojďme na to, ať to stěhne. Pojďme, jasné. Za to možná Rusy financují, Petra.
No? Jenom kdybych se náhodou vypnul, jo, protože mě tady jde dost dolů baterka, jo, a já to asi nevydržím celou dobu, a takže dokud to půjde, tak tady budu, ale... Jasné, bojuj s námi, bojuj, my jsme s tebou do posledného, potom to prehodíme. Já už vás teď nevidím, já nevím, jestli vy mě vidíte. Vidíme. Já teď jako nemám obrazovku. Nech to. Nešťuchaj, more. Baterie 20%. Dobre, tak poďme na to. Máme pred sebou 20 minút. ...pomoci a neměl žádný čas na přípravu, rozhodl jsem se na základě jeho přání celé rozhovory nezveřejňovat. Vy jste si ale pustili video kvůli setkání s Vladimírem Remkem. Ten opravdu přišel jako překvapení na závěr. Nikdo ze zastánců ploché země jeho přítomnost nečekal. A aby nás nikdo nemohl nařknout z manipulace, rozhodli jsme se setkání s ním uvést v neskrácené verzi, doplněné pouze o reakce účastníků. Dobrý den, jsem Vladimír Remek. Měl jsem příležitost velkou životní a taky čest stát se prvním Čechoslovákem, který se dostal na oběžnou dráhu kolem země. To první, na co jsem se chtěl podívat, když jsme se tam dostali na tu oběžnou dráhu, jestli je země opravdu kulatá. Takže můžu potvrdit, že jsem na vlastní oči viděl, že země je kulatá. Tak já se ptám, jak jste byl vysoko, jestli se můžu zeptat? Výška oběžných dráh kolem země koule, na který se létalo a vlastně léta do teďka je řádově kolem 350 kilometrů. V době, kdy jsem ji uviděl poprvé, tak to jsme měli něco málo přes 200 kilometrů. A z té výšky není vidět země koule jako koule, je vidět vrchlík, řekněme, od horizontu k horizontu přibližně kolem 3000 kilometrů průměr. Jo? Takže samozřejmě vidíte 1500 plus minus na jednu stranu a na druhou stranu. A vidíte dobře to, co je blízko pod vámi a takhle to... Pauzni to, Mikey. No a nezabudni, že i like je podpora. Tak daj lajka. Já ale... tady bych dal malou vsuvku, a to pak to jenom říkal, že viděl zakřivený horizont ze všech pěti stran a říkal, že ten vrchlík, jakože to mělo zhruba 1500 kilometrů. Na viděl, jednu stranu. A viděl na jednu stranu. A viděl to z pěti okýnek ze všech stran? Mě to nějak úplně jako neštimuje, ta matika. Ale navíc, na 1500 kilometrů my máme od Jay Dolan Media má záběry jako z letadla. Ano. Že jo, z horizontu. Rovnej horizont, prosím. Na 1500, já si myslím, že on to má přes 1000 kilometrů určitě, takže to úplně tak nesedí vůbec, no. Nesedí mi tam matika, no nevadí. Že to je poměrně malej okruh jako z výšky 250 kilometrů, že jo. A NASA nám ukazuje něco úplně jiného, CSS údajně, takže... No, jedem. K tomu horizontu. K horizontu? A ten horizont teda vnímáte vy jako objektivní zakřivení země, že je zakřivený horizont? No samozřejmě, no. Horizont. Horizont je zakřivený. No já, že v našem modelu horizont funguje tak, že to je subjektivní perspektivní jev, kdy vlastně je to na základě výšky pozorování, hustoty ovzduší, teploty ovzduší a kvality optiky. A ten horizont tak vzniká tak, že se nám potkávají nebesa a podlaha. Podlaha stoupá, nebesa klesají, bod, kde se potkávají, tak je horizont. A my máme i ve výšce 47 km máme balony, které nám ukazují vodorovný horizont. Mě třeba ještě možná se chtěl zeptat na ty kolegy. Jo? Jo, já nevím, vy asi znáte polského kolegu Hermaševský. On zemřel už asi před rokem. On už zemřel, on letěl, myslím si, po vás někdy brzo a on dostal právě taky tu otázku. No. Bylo mu řečeno, vy jste tam byl a je to opravdu tak, že Země je koulí zavěšenou ve vesmíru a on řekl, můžu vás ujistit, že je plochá. Nečekal jsem tu otázku, ale je plochá. No jo, to si mohl dělat taky srandu. Já nevím, jako v jakém smyslu odpověděl, jo, ale samozřejmě je kulatá. No. My jsme startovali v noci. Taky jenom, já tady mám takový jako insight, který jsem viděl teďka poněkdy. Tak vlastně ten reportér, který dělal ten rozhovor s tím Hermaševským, Tak on vystoupil o 9 let později, vystoupil vlastně v reportáži, v nějakém rozhovoru vlastně s youtuberem nebo se streamerem a tam jako naprosto jasně říká, že i mimo kamery, tak mu ten Hermaševský řekl, že to je realita, že se jako nedělal srandu a
Že to jako nemyslel. No tohle si, Dominiku, tohle si možná pleteš s tím druhým, s tím Rusem, to byl Alexander Vok. Jo, tak ten, to bylo s Vokem vlastně, a jo, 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 Vok vlastně řekl, že nikdy jsme nebyli ve vesmíru a nevěřte jim, že jsme byli ve vesmíru, jo. A to pravda, on vlastně potvrdil, pravda, že to myslel vážně. A Hermaševský, oni to říkají, že si dělal srandu, ale on během toho rozhovoru to říká naprosto vážně a já osobně si myslím, že Hermaševský byl v takovém věku a v takové situaci, že už věděl, že vlastně už nic neriskuje, jo. A on taky, že jo, teď, že prostě po smrti, a ty to prostě řekl tak, jak to je, no. Ale to si můžeme myslet, jedni si budou myslet to, druzí si budou myslet to, ale prostě my od těch kosmonautů máme takové i takové výroky. To samé, to tam bude o těch hvězdách, že jedni je viděli, druzí je neviděli a tak dál. Oni se nejsou schopni ani domluvit, ani zhodnout. Jako no. Můžeme jít, klidně, Majký. Dobře. Pozdní večer, vzhledem k té kulatosti té země vlastně nad Japonskem nebo nad Japonským mořem, tam někde jsme vylítávali na osvětlenou část země koule. A takže první, co jsem shodou okolností viděl, jak bylo zrovna natočeno, tak aby na tím úzkým okinkem, tak jsem viděl jenom výsek toho povrchu moře a s lehkou oblačností. Teprve postupně, až se dostal i z té kabiny k těm okinkům. Teď to zastav, prosím tě, na chvilku. Jo. Tam to právě bylo střihnutý. Jo. On viděl ten povrch moře a tohle střihli a on tam řekl, a můj první dojem byl, že ta země je prohnutá. A to není jediný. To August Picard řekl to stejný, když vyletěl poprvé. Přesně tak. August Picard řekl to stejný. Pardon, to, co mi to zaplo nějaká halus. No, August Picard, souhlasíme. August Picard. No, trafilo se to dobře. Picard. Takže jo, jeho první dojem, když jeho první pohled byl, že ta země je vlastně spíš prohnutá, než ohnutá naopak. A potom, když vleze do okýnka, tak viděl horizont ze všech stran kolem sebe. Můžeme dál, on to teď řekne. Podívat až potom na stanici, kde bylo v určitém místě těch 5 iluminátorů kolem celého obvodu a vzhledem k tehdejší orientaci a stabilizaci té stanice jsem nádherně viděl celý horizont kolem sebe a samozřejmě, že tak to už ale nebyl ten první dojem. To bylo ten, potom, tady za mě ten jenom ten body language, jak si dává ty ruce takhle mezi sebe, tak to je jako naprosto jasný body language, kdy jsi jakoby nejistý a kdy vlastně jakoby se potřebuješ skrýt, potřebuješ se jakoby udělat si bezpečí. Tohle vám řekne každý psycholog, že tohle co, když máš rozhovor, tak to je ta nejvíc defenzivní pozice, kterou můžeš udělat, když si takhle překříží ruce a stáneš si jak tělu. Tohle je super jakoby dobrý body language, který je fakt, ať se na to každý podívá, co o tom něco přečte, tohle je opravdu znak nejistoty a znak jakoby toho, že se uzavíráš jako do sebe a v podstatě jakoby se bráníš buď té informaci nebo něco zatajuješ, anebo klidně i lžeš. Tohle prostě je ten moment, kdy se člověk takhle chová. Jo, to je jenom za mě. No, já naprosto souhlasím, prostě ten body language je podle mě absolutně rozhodující, protože člověk, který nelže, který mluví pravdu, tak nemá problém kdykoliv zopakovat cokoliv, protože vlastně vychází z toho, co si pamatuje a to, co prožil a to, co je pravda. A když jsme se dívali na ty rozhovory, ty jste tam taky zmiňoval, Dominiku, myslím, nebo Petr, teďka nevím, jak se vrátili z toho návratu z měsíce, tak ti kluci byli totálně rozstřelení, smutní a vlastně bylo vidět, jak oni opatrně při těch lidích pokukují doleva doprava a jak opravdu byli defenzivní a jak tam byla, jak jim prostě vzali ty hračky z ruky, jak jim bylo slíbeno, že někde budou a nebyli. Tam to bylo absolutně evidentní. Tam, když si vypneš ten záznam hnedka po tom přistání, když byla ta první konference a pustíš si to totálně bez zvuku, tak každý psycholog ti potvrdí, že tam je něco špatně. Takže jako já souhlasím tady jako prostě tohle je totální absolutní defenzivá obrana a já si osobně myslím, že ten Vladimír Remek opravdu byl překvapený, že nečekal, že tam budou otázky, na které by měl zodpovídat a nebyl připravený vůbec na to, že bude muset na něco odpovídat a tam začaly nastávat takový ty, jak to říct, prostě takový ten problém s tím, že hele, abych něco neřekl špatně, a protože už je to dlouho a prostě ví, že tam je něco špatně. Můžeme dál? Jo, ale všimněte si, on tam řekl, že to, ne,
že to nebyl první dojem. A to tam vystřihli. Jeho první dojem byl, že to bylo naopak spíš prohnutý. A potom pěti okýnkama viděl horizont dokola všude kolem sebe. Jo? Ale ty, když se díváš horizont dokola kolem sebe, tak je to vlastně okruh, že? No. A to je, Hoši, jinak, já mám 10%. Jo, já mám 10%, možná se to za chvilku vypne, tak já se, kdybych se odpojil, tak se pak zkusím ještě třeba připojit, ale jo, určo. Když tak, kdybych se ztratil, tak pokračujte beze mě. Jasný. Jasně, děkujeme ti aj tak za tvůj čas, no. Že jsi si na nás našel. Jo, jsem s váma rád. Asi to do té doby, než mě skleroza zbaví paměti, tak si to budu pamatovat. Jo. Můžu zeptat, co si myslíte o misi Challengera? Myslíte raketoplánu katastrofu Challengeru, ano. No to jo, já si myslím, chcete mluvit přímo o té havárii nebo katastrofě? No, to katastrofa. Viděli ty jsme ty všichni ruce, ty do kapes, jak je dál. Viděli, jak ta raketa vybouchla ve vzduchu a bylo tam 8 kosmonautů, jako jste byl vy, že jo? Je to tak? No, bylo jich 7, ale... Potom jsme našli 7 kosmonautů jako dál živých a měli záhadně se objevili, že mají dvojčata, vypadají totožně, mají stejný jména, mají stejný zuby, mají stejný mateřský znaménka, mají naprosto všechno totožný a 7 z těch 8, tak jsme dohledali. Tak když vybouchli v tom zvukovém, tak jak to, že jsme jich 7 dohledali, naprosto totožně ty stejní lidi, do detailů. Jsou zaznamenaný záznamy, videa, všechno. Jenom, jenom malý feedback, jenom stopka, nebylo jich 8, bylo jich 7 a z těch 7 se 6 dohledalo. Jo, tam prostě tam padne pár věcí ode mě z mojí strany, když člověk se prostě během té debaty je neřekne úplně přesně tak, jak by třeba měli být, nebo jak se pamatuje. Jo. Takže prostě tady jich bylo 7 a z toho 6 se jich dohledalo s tím, že opravdu jsou totožně dohledatelný. Doporučuji na tom dobrý dokument Level with me, najdete ho na mém kanále, myslím, že i na stopovém kanále, najdete to v angličtině Level with me, kompletně celý o Challengeru, o tom, jak je dohledali, o tom, jak je vystupovali. Prostě v té době se nepředpokládalo, že bude internet, dělal jsem na tom teďka i video, takže doporučuji všem se na to podívat. Prostě nehoda Challengeru je podvod. Naprosto očividný. A hlavně je to fakt docela dobře zdokumentovaný, jako jo, v tom tak. Level with me. No. A když se ty lidi, když se jich člověk jako na to zeptá a začne na ně tlačit, tak se začnou rozčilovat. Začnou to jako, začnou emoce, které by tam neměly být, pokud... To mě zajímá, jako by, jak z toho to vysvětlo? To by mě zajímalo, o tom jsem neslyšel, že je někdo našel. Já jsem samozřejmě byl několikrát přítomen, když američtí kolegové na setkáních dělali rozbor té katastrofy, kvůli čemu a jak, co a jak probíhalo. Takže samozřejmě nemám žádný důvod přemýšlet o tom, že to přežili, nebo jestli to takhle chcete říct, že to přežili. Jo. Dohledali jsme naprosto všechny, ale je to mateřský znaménka. Jako jaká je šance, že byste měl bráchu, který vypadá úplně stejně jako vy, má stejný zuby jako vy a má stejný mateřský znaménko jako vy? Já si myslím, že jsme se dostali do té úrovně, když mohl Ježíš stát z mrtvých, tak možná stál někdo stát z mrtvých. Já si myslím, že nevstal Ježíš z mrtvých, ale věřím, že tady ta říše je inteligentně. To já si zase myslím, že rozhodně vstal z mrtvých. Ale jsem stát jenom jednou, já musím každý ráno stát. Můžu se ještě zeptat, pane, a viděl jste tam hvězdy, nebo jste je neviděl? Samozřejmě jsem viděl. Viděl jste hvězdy teda? No jistě. Takže jste viděl jste zářit hvězdy kolem vás, prostě zářivý, prostě všude? Ne, kolem mě, na demonu. Nad váma. Zářivý, no, ale jak si teda potom vysvětlíte, že řada těch kosmonautů vlastně tvrdí, že tam hvězdy neviděli? Že viděli černou tmu. Máte i ti lidé, co letěli... Samozřejmě záleží na tom, že hvězdy jsou vidět třeba i z... Chceš něco povedat? Jo, no jenom k těm hvězdám, tam bylo dobrý říct, já jsem na to teďka udělal taky video, kde jste hledat i v originále, třeba na Tabu Conspiracy nebo kdekoliv, kde jsou ty záznamy delší a je opravdu těch svědectví je strašně moc a je obrovská inkonzistence v tom, co oni tvrdí za stejných podmínek, co tvrdí, co vidí nebo nevidí, protože jestli si všimnete, tak Akademik tam specificky říká, že vyrážel za tmy, ale jak se přesouvali, tak se dostali do osvětlené části spoza toho horizontu. Jo, to on tam vyloženě takhle jako říká, že se dostal do té osvětlené části. A je mnoho svědectví astronautů od NASA, který tvrdí, že jakmile jste v části, která je osvětlená sluncem, tak nevidíte žádné hvězdy. Takže Remek tam vyloženě specificky říká, že viděl všude nad sebou hvězdy. A pak se zase bavme, v jaké výšce Remek vůbec mohl být, když tvrdí, že ty hvězdy viděl nad ním. To nevypadá, že byl ve výšce 450 prostě kilometrů nebo 350, co tvrdí, protože v ten moment, dle už toho, co nám ukazují jako na ISS, a teďka už začali občas na některých fotkách přidávat i ty hvězdy, tak je to výška, ve které už by ty hvězdy prostě měly být vidět i kolem vás.
jo, ty výšky. A to se prostě neděje. Takže jenom s těm hvězdám je tam obrovská inkonzistence, kdy prostě někteří kosmonauti vyprávějí, že ty hvězdy viděli, někteří vyprávějí, že neviděli. Apollo 11 mělo černočernou tmu a je tam prostě obrovská inkonzistence. Apollo tvrdí, že měli černočernou tmu i vlastně z toho syslunárního prostoru, co znamená vlastně z prostoru mezi Zemí a Měsícem, což má být údajně vlastně ten prostor, v kterém se nacházel i Remek, akorát neletěli prostě k Měsíci. Takže pokud Remek byl v té nižší orbitě, v té výšce, co on tvrdí, tak buď teda prostě lžou ty z toho NASA, anebo lže Remek. Já tady neříkám, že kdo lže, prostě jenom říkám, že tady je inkonzistence v těch tvrzeních, tím pádem někdo musí říkat něco, že to funguje jinak, anebo samozřejmě pak se musíte teda odvolat na to, že nejenom, že my si teda tvrdíme, že všechno funguje jinak, ale pak prostě asi i na té země kouli to všechno funguje jinak a každý vidí něco jiného. Takže to je jenom takhle za mě k těm hvězdám, no, určitě. Já mám pocit, že i vlastně, když mluvili o tom, že když byli na Měsíci, takže říkali taky, že ty hvězdy neviděli. Pak zase říkali, že ty hvězdy viděli. A když jsme se dívali na záběry Američanů jako ze Měsíce, tak tam žádný hvězdy nejsou. A když jsme se dívali na záběry Rusů a Lunochod a podobně, tak všude hvězdy byly. Že? Takže tam je to prostě opravdu, ty hvězdy jsou docela zásadní v tom, co kdo říká, protože oni říkají po každý něco jiného. Nevím, jestli to úmysl, aby nás zmátli, aby jsme byli totálně zmatení, jsou, nejsou, jako je to u všeho. Ale spíš si myslím, že prostě někdo něco plácne, pak se to těžko bere zpátky. A speciálně, když je to třeba v živých rozhovorech, tak když to řeknou, tak už se to nedá vzít zpátky. A oni to potom na to musí nějakým způsobem namontovat, proč je vlastně neviděli a teď vymýšlí prostě nějaký nesmysly. A tím pádem je to čím dál tím víc nevěrohodný. Souhlasím na 100%. Jako z letadla, jo, na, vy to přeci musíte vědět. Ale letadlo je v 10 kilometrech, že? Se bavíme. Jak který samozřejmě, že i z menší výšky to vidíte a i když jste prostě veš, tak to. Ale já jsem nepřišel diskutovat, jo, to samozřejmě nepovažuji za prostě věcnou diskuzi. Já nevím o tom, že by se našli živí a považuji to za pitomost, jestli chcete, abych vám to řekl rovnou. My jsme to prozkoumávali, vy ne, tak vy tomu považujete za pitomost, ale bylo by dobré si o tom něco zjistit určitě. No, dobře. Kdyby to tak bylo, tak bych se to určitě dověděl. Jo. Tak já vám pošlu odkaz, jestli mi dáte e-mail, tak já vám pošlu video rád. Ale já celkem na to jako zvědavý nebudu. Ve svým věku se tím zabývat opravdu nebudu. Jo. Jako já nevím, jak mám na to reagovat, když někdo bude vykládat, že všechny je viděli někde postupně, že je našli, no tak kdyby se to odehrálo, tak by to určitě bylo publikované, posvětěné. To jako samozřejmě, kdyby tady to... Tady jestli to prosím tě jenom, jako tohle to je přesně ten argument, že kdyby to teda byla pravda, tak by se o tom určitě vědělo a bylo by to publikované. Tohle je prostě argument neskutečný. Jako jo. To je otrocký argument, hrozně to jakoby hrozně small-minded, hrozně jako slabomyslný argument, který opravdu nemá jediné logické opodstatnění, než jenom když je nás hodně, tak neudržíme tajemství. Já vám jakoby řeknu klasický jednoduchý příklad a ten si pak nemůžete namontovat na celý svět, kde žijeme. Pokud bychom všichni takhle jako společně počítali jeden příklad, a řekněme čistě teoreticky, ten příklad je složitý. A já, jakoby, a teď si představíte, že jsem vládnoucí elita, tak jsem ten příklad vypočítal dříve, než vy všichni ostatní. A vypočítal jsem ho o týden dříve. A teďka, jaký je můj skutečný náskok oproti vám? A já si troufám říct, že to není týden, ale že to je nekonečno. Protože já teďka můžu ke každému z vás chodit a můžu vás svádět z cesty. Můžu vám dávat jiný postupy. Můžu vás nabádat proti sobě. Jo, prostě to není o tom, že jeden, jakoby, nebo že tajemství, které jsou zúčastnění mnohí lidi, takže to vlastně nedokážou utajit. Tady Remek je přímo svědek toho, že můžete být i u vyšetřování tady té nehody Challengeru, že můžete být přímo u vyšetřovatel, že můžete být přímo u NASA, že můžete být přímo prostě jakoby součástí vlastně toho a vy to nevidíte, že se to děje přímo před vašima očima, protože vy nejste součástí té v podstatě i konspirace, si řekněme na rovinu, že nejste součástí toho jejich plánu, tím pádem vy jako člen prostě nějaký vesmírný organizace prostě a tak dále, tak budete slyšet o tom, že opravdu vybouchli, protože NASA, ty lidi, kteří jsou uvnitř, musíte si uvědomit, že operace Paperclip je skutečná operace, kdy oni reálně prostě přivedli nacisty do NASA, do CIA, do NSA, do těchto organizací, takže vy si musíte uvědomit, že tam evidentně asi nebudou jenom lidi, kteří mají prostě vaše nejlepší jakoby dobro nebo váš nejlepší zájem, takže
mají tam prostě, mají za prvý, mají prostě hrozně jako pošramecenou tu historii, ten takzvaný track record toho jest jejich credibility, ale za druhé prostě oni samozřejmě sami vám řeknou, že oni ani třeba nepoznají, jestli jsou na skutečný misi nebo ne, takže tam funguje dekompartmalizace, co znamená, že máte všechno rozdělené do určitých úseků a levá ruka v úvozovkách neví, co dělá pravá, takže vy můžete buď šroubovat prostě šroubky do rakety, nebo se můžete zúčastnit vyšetřování nehody, ale vy nevíte, že se něco skutečně stalo. A prostě pan Remek se o to nikdy evidentně nezajímal. Tady mu jako dám úplně v pohodě za pravdu, s tímhle tím já souhlasím, že se o to nikdy nemusel zajímat, ale je to krásný příklad toho, že můžete být u toho vyšetřování a stejně nevíte, že se opravdu z těch 7, co tam měli vybouchnout, se 6 našlo, mají totožná jména, totožná znamínka, totožný zuby, totožný předkus, totožný uši. Prostě některý dokonce ten jeden z nich, tak má logo jeho firmy, tak má přímo ten tvar toho výbuchu, toho, jak vybouchl ten Challenger v té vývrtce, tak on má v logu svojí firmy, tak má krávu, která letí takhle v té vývrtce a jako je to vyloženě symbol, jakoby, takže to jsou věci, které prostě člověk úplně jako nevymyslí a tady jako ta šance, že by to byly ty stejný lidi a že by to byla fakt náhoda, že všichni mají takhle dvojčata a tak dále, tak je statisticky prostě nemožná. Ta šance je prostě statisticky naprosto jasně nemožná, takže tady máme jasný příklad toho, kdokoliv si vyhledá nehodu Challenger, vyhledejte si Challenger hoax a jde si to prostě dohledat. Pokud budete mít jiný prohlížeč než Google, třeba Yandex prostě, nebo Brave, nebo DuckDuckGoGo, tak si prostě dejte Challenger hoax a můžete se dozvědět pravdu ohledně Challengeru. A můžete se dozvědět, že prostě pan Remek tak byl u vyšetřování Challengeru a nic o tom evidentně neví. To je prostě velkou závěr. A to nemusíme chodit ani daleko, jako můžeme se vrátit do covidu a úplně jasně vidíme, jak bylo blundají celý svět a lidi prostě v tom byli zapojení a nevěděli nic, že jo, doktoři dávali injekce lidem a nevěděli o tom vůbec nic. Byli o tom přesvědčení, ale prostě oblbli všechny. To je úplně jasný příklad toho, jak se dá oblbnout celý svět a přitom ty lidi v tom nemusí být zapojení, nemusí nic vědět a prostě jedou jenom to, co se jim řekne. V dnešní době je to úplně strašně jednoduchý, že jo, prostě je to úplně jednoduchý. Ten argument byl prostě úplně cestný. Tak jsme to nalazili. Tak jedeme dál, jo? Jedem. V tajnosti. Ještě 15 minut. Se to jenom někomu hodilo, neudržíte v tajnosti ani pomalu, já nevím, jiný věci. Jako přistoupit na to, že je někdo schopný se tak strašně jako dobře ukoordinovat a na něčem takhle zhodnout a ututlat to. Já na to mám argument, a dneska se mi nepovedl použít. Jako zkoušeli jste někdy udělat akci pro víc než 5 lidí? Přišlo vám to jednoduchý? No. Pan Remek samozřejmě letěl v nějaké výšce nad plochou zemí, teda nad plochou země. Ta výška, vy jste teda říkal, že si ani nejste jistý, úplně jak to bylo vysoko, to je podle mě trošku otazník, jestli to bylo opravdu tak vysoko. A potom to, že jste viděl zakřivení, my máme dost důvodů, jako proto, že ta země to zakřivení nemá. Dá se to měřitelně ověřit tady na zemi. Takže já vám nechci říct, že prostě lžete, jo, ale buď jste viděl buď jste viděl trošku jakoby optiky, tu zeměkouli jako celou kouli jste neviděl, viděl jste jenom, jak to nějakým způsobem jste řekl uhýbá a že se vám to teda jevilo prohnutý. Jo? No, ale tak to je samozřejmě jako jednoduchý důkaz, jo. Mimochodem, to je dobrý, já nemá smyslu. Kosmické lodě, konec konců i letadla, ale tam to není tak vidět prvoplánově, protože ty jsou řízeny aerodynamicky v té atmosféře, ale kosmické lodi létají v podstatě setrvačností a jejich dráhy se vypočítávají předem a létají kolem Země, létají na téměř kruhových dráhách. A kdyby ta země byla placatá, tak jak by tak asi mohli lítat? Vy můžete udělat kruh i takhle nad tou zemí. Jakože cesty kolem světa z východu na západ nejsou exkluzivní ani pro jeden model. Já můžu obeplout svět dokola a ten svět nebude kulatý, můžu ho obletět dokola, ten svět nebude kulatý. Tak. A co se týká stanice ISS? A jak takhle vidíte zemi? Tak to jak je? Tohle to předpokládám, že je co? Austrálie, Jižní Amerika, no. Afrika. No a kde, a vy si myslíte, že tohle je ta placka, jo? No tak jasně. A kde je ta Antarktida? Antarktida je dokola. Jo. A tady jsou ty dva břehy, kam se jezdí na ty dovolený za s těma povoleníma. Pane Remek, vás posadili do rakety, vy jste si to takhle... Tady to stupni, majky, protože tam
tam je škoda, jakoby tam bohužel jsme se nedostali k té stanici ISS a k těm trasám, co on vypočítává. Je tam to podbylo se bohužel téma. Ale realita je taková, že jak satelity, tak GPSky, satelity, GPSky, atomové hodiny, tak využívají korekci pro preferovaný směr světla. Říká se tomu Sagnakova korekce. Takže už jenom a reálně využívají geocentrickou fyziku. A jak to myslím geocentrickou? No už samotný Newton ve své nepublikované propozici tak navrhuje myšlenku, že kdyby Země byla nehybná a všechno by se to točilo kolem ní a v té době on ještě předpokládá, že středobod jakoby toho vlastně toho kosmosu tak je Slunce, že vlastně je to sluneční soustava v jeho představě, ale on už si tý představuje, kdyby Země byla nehybná a točilo by se to kolem té Země, akorát středobod by byl toho kosmu, jak by bylo Slunce, tak už by to vytvářelo tu sílu, která je potřeba s tou gravitací, aby všechno se mohlo točit okolo té Země a ten kosmos mohl fungovat. Takže tohle zmínil už právě Newton, pak dále tu jeho myšlenku rozvíjí Ernst Mach, který vlastně s kyblíkem s vodou tak dokazuje, že pokud s tím kyblíkem s vodou budu točit, tak vlastně a budu nehybný, budu uprostřed, tak na tom tak kromě toho, že tam vzniká ta odstředivá síla, tak tam samozřejmě vzniká i skutečná síla Coriolis a tím pádem, že to je skutečná síla, tak má dvojnásobnou magnitudu. Což znamená, že ta síla Coriolis a ta odstředivá síla tak se vzájemně vyruší a bude to tvořit vnitřní dostředivou Rayleigh inward sílu, což znamená, že to je přesně, když si představíte naší Zemi a všechno se točí kolem ní, tak to vytvoří takový trichtýř, který se točí od východu na západ a tvoří to přesně tu sílu, která je potřeba. A pokud jde o satelity, tak ty reálně dokonce předpokládají, využívají koordinační systém ECEF nebo ECI a u obou těch koordinačních systémů, tak vy předpokládáte, že ta Země je nehybná a je uprostřed. To je Earth Center, Earth Fix. Takže jsou tady prostě třeba i vědci, které například doporučuji se vyhledat, Gerardus D. Bau, PhD, a ten říká přímo sám, znovu ještě jednou pro záznam, bylo prokázáno nejméně 6 různými způsoby pouze v této dekádě, že rovnice a fyzika používaná NASA k vysílání satelitů jsou naprosto identické s rovnicemi odvozenými z geocentrického vesmíru. Tudíž jestli je vesmírný program důkazem něčeho, dokazuje geocentricitu a vyvrací heliocentricitu. Důkazy pro heliocentricitu jsou dokonce slabší než důkazy pro evoluci. No a proč to ten člověk říká? No protože spoustu těch věců se i teďka v posledních letech tak se zabývali o to, proč u těch satelitů nevyužíváme relativistické korekce. Proč tam děláme korekci pro preferovaný směr světla. Proč nám kardinské soustavy stačí. Takže tam je spoustu věcí, které se prostě s těma satelitama, ty satelity prostě předpokládají, že Země je nehybná uprostřed, což je v rozporu s tím, co oni nám tvrdí. A přesně když si tu orbitu těch satelitů, ať už stanice ISS, nebo i reálně to, co pravděpodobně zažil, pokud to vůbec zažil pan Remek, pokud ho tam skutečně poslali, tak to je přesně to, že pokud si dáte na azimutální ekvidistantní projekci, což je ten papír, co tam máme, a není to mapa našeho světa. To je důležité si upozornit. Je to jenom sferický koordinační systém, který je přenesený na tuhletu plochu, kde to je jinak zobrazený. No a na tady týhletý ploše, tak ta stanice ISS dělá krásný ovály vždycky kolem toho pravého středu a jenom se to jako posouvá a tvoří to v podstatě květ života. Takže a stejný pohyby můžete vidět na planetách a na všem, že vlastně jak to, co vnímáte v heliocentrické představě, kdy to všechno obíhá prostě se Zemí, prostě točíme se kolem toho Slunce a tak dále, tak to všechno jde kinematicky ekvivalentně, což vám řekne každý vědec, to vám řekne Stephen Hawking, to vám řekne George F. R. Ellis, to vám řekne Edwin Hoyle, to vám řekne Edwin Hubble, to vám řekne jakoby tak strašně moc věců, který vám řeknou, že je zde kinematická ekvivalence mezi tím, že Země obíhá kolem Slunce, anebo Země je nehybná a Slunce obíhá kolem ní. A to stejný vidíme s veškerýma planetama v uvozovkách na nebesích, pro nás jsou to pohyblivé hvězdy, a vidíme všichni to stejné. Jenom když se bude Země nehybná a bude uprostřed, tak ty pohyby těch planet sedí naprosto stejně i s tím, co můžeme pozorovat u stanice ISS, nebo třeba u maskových satelitů, nebo i u jiných geostacionárních satelitů. Vždy vidíme ty stejné pohyby ve vzorci toho torusového pole kolem naší říše. Takže tohle to je jenom, abyste měli představu, že ten pohyb těch satelitů jde naprosto stejně, protože používají ten sferický koordinační systém a ten ECEF, tak ten pohyb jde opravdu přesunout jen na tu azimutální ekvidistantní projekci a bude to fungovat úplně stejně, jak matematicky, tak fyzikálně. Je to jenom projekce, na který to zobrazujete. Takže tohle k tomu. Jenom jsem chtěl. No a nezabudni, že I like je podpora. Tak daj lajka.
Ještě takhle se budu někdo točil, jako zručákem, jděte do háje. Pan Remek nevěděl ty hvězdy, rozčiloval se u toho, za mě to jako bylo jakákoliv jiná debata s těma americkýma kosmonautama, který se taky takhle rozčilujou, takže... Já tady nemůžu nikoho obviňovat jakoby ze lži. Já si myslím, že pan Remek opravdu, on to absolvoval, měl z toho silný zážitek, nám popsal, že viděl ten horizont, detaily on už si dneska stejně jakoby nepamatuje, jo, a pro něho to je důkaz, že ta Země je kulatá, i když prakticky viděl taky jenom určitý úsek. A my tady samozřejmě máme různý měření, už nějakou sadu prostě argumentů, který by tím pádem museli být jinak. Jo, jestli mě podezřívali ze lží, no je mi to úplně upřímně jedno. Jestli mě podezřívali, já nelžu, ne že bych v životě... Má dvoje hodiněk. Ale v tomhle tom nelžu, nemám proč. Co by to pro mě znamenalo, jako že bych se skoro 50 let vytahoval, že jsem někam letěl a neletěl jsem tam, jo. A že jsem viděl něco, mohl jsem samozřejmě něco vidět a vzhledem k dlouhosti od toho, to mohu vidět teď dneska lehce zkresleně, protože není člověk ten, aby si pamatoval úplně všechno. Stopni to klidně, ale Mikey. Samozřejmě... Super. Tohle je jako super, protože tady jasně vidět, jak on zapochyboval, jak začal vlastně přemýšlet nad tím, o čem jsme se bavili. A jestli opravdu viděl to, co viděl, a jestli opravdu vlastně neviděl něco, co vlastně je trošku jinak. Že vlastně to pro něho podle mě je to poprvé, co se dostal do takové konfrontace tady s tímhletím. A to je jasně z tohohle vidět, že on prostě najednou zapochyboval a začal přemýšlet, co vlastně řekl a co skutečně viděl. Souhlasím s tím, jo, protože tam je tam vidět ta jeho jako obrovská jako defenziva, která se jako změnila od toho jenom úvodního, kdy jako přišel, a ještě to tam uvidíme jednou. On tam má jediný dvě v uvozovkách vítězný chvilky a to je v podstatě jako přesně tohle z toho, kdy je po tom rozhovoru, a pak je tam samozřejmě ta scénka, kterou tam s ním mám já ohledně toho vztaku. A to jsou jediný dva momenty, kde je vidět, že on má jakoby nějakou jako hrdost, nějaký ego, nebo něco tam jakoby vidím z něj, nějaký jakoby jako emoce, za kterýma si stojí. A to jsou jediný dva jako momenty, kdy on komentuje už pak tohleto, ale během toho, co vypráví vlastně to, co viděl, tak je nejistý. Během toho, když my se optáme, tak je nejistý. Tam vypráví prostě bludy ohledně těch hvězd prostě a letadla, že to vidí prostě z letadla, no to je prostě to, jako jasně můžeme vidět hvězdy z letadla, to vůbec nesouvisí k té otázce, kterými jsme mu dávali, jestli viděl nebo neviděl hvězdy ve 250-450 kilometrech, kde jiný kosmoklauni nebo kdo to je, tak říkají, že to neviděli. Takže tam jsou prostě jako rozpory, v kterých on si vlastně není jistý. A tady krásně vidět, že opravdu jakoby, a on je to sestříhaný, jo, prostě pozor. Přesně jak říkal Petr, jo, já tady všímám si, čím víc na to teďka to vidím, jakoby takhle ve volný tý, ten střih je tam všude. To, že oni vám řeknou, že to nestříhali, tak ten střih je tam všude, protože jsou scény prostříhaný zpětně dozadu, něco my jsme říkali na začátku, tak je to daný teďka na konci, některý jeho rozhovory, co on dával na začátku, tak jsou na konci, je to prostříhaný, prostě je to tak, abyste si z toho utvořili obrázek naprosto očividně. Tak jenom takhle za mě. Je, že v celku si jako to pamatuju docela dobře. Jo. Já bych se vás jenom chtěl zeptat, vůbec se vás nechci dotknout, jenom jestli byste byl schopen v podstatě odpřísáhnout, že jste na svý blízký nebo prostě na to, co vám je svatý, že jste skutečně seděl v raketě, skutečně jste tou raketou vyletěl do vesmíru a skutečně jste tam byl ve stavu bez tíže a viděl Zemi z vrchu kulatou, jestli to můžete odpřísáhnout. Nevím, proč bych to odpřísahoval, jako jednoznačně ano. Samozřejmě. Stopni to. Jak otevřel takhle ty ruce, tak tam se snažil zase falešně udělat jakoby tu otevřenost a hned to tam končí. Říká, proč bych přísahal, vrát to klidně, říká, prosím, Mikey, vrát to. To je úplně skvělý, jakože ten body language z něj tak stříká. Skutečně jste tam byl ve stavu bez tíže a viděl jsem z vrchu kulatou, jestli to můžete odpřísáhnout. Nevím, proč bych to odpřísahoval, jako jednoznačně ano. Nevím, proč bych přísahal, jednoznačně ano. A zase k sobě ty ruce, to je skvělý. A další věc, začal prešlapávat z nohy na nohu a to je náznak ano. Nejistoty, že on dopredu až cúvol, že se odtiahol, tak. Takže... Pěkně to řekl, couvnul dozadu, to byla defenziva, vlastně couvnul dozadu, protože jako kdyby jsme... A zahrál tu otevřenost. Tohle já dělat nebudu, jo, a teď se jako posunul se dozadu, jakože je obrana, že tohle dělat nebudu. On říkal, samozřejmě ano, ale přisahat nebudu, protože to je úplně jako, tady to absolutně evidentní, protože
někdo mě tam dával taky komentáře, já jsem tady tohleto video dával a oni mi říkají, hele, proč vy jste ho zatlačili do kouta a blablabla, bla, bla, proč by měl přisahat a proč ne? Jo, prostě, kdyby já měl přisahat, že jsem na Bali, tak já řeknu, přisahám na všechno, co mi je svatý, teď jsem na Bali, protože to je pravda. Já s tím nemám vůbec žádný problém, ale kdybych teďka měl přisahat, že jsem v Kalifornii, tak to neudělám. Chápeš, to je ten rozdíl mezi tím, co je pravda a co není. A pozor, ještě já bych to klidně jako tady bych to trošku jakoby zostřil ten argument, aby byl lepší. Je to asi jako kdyby si třeba nevím, všichni víme, máme nějaký dovolený, všichni máme nějaký prostě významný. Tak si představte, že prostě jste vyhráli nějakou olympiádu. Prostě jako malý nebo ve 20, 25, tak jste vyhráli nějakou olympiádu. No a teďka v 70. se vás někdo začne ptát na tu olympiádu a fakt si tu olympiádu vyhrál, fakt si tam zvedl 250 kg na bench. No tak buď si to zvedl a máš tím pádem, nemáš jediný problém i po 100 letech, prostě pokud ti bude sloužit ten mozek a budeš schopen odpovědět a budeš schopen tu situaci vybavit, tak automaticky řekneš, ano, zvedl jsem 250 kg, dokázal jsem to a budu na to klidně přísahat, že je to můj úspěch, je to to, co jsem dokázal. Ten člověk si není jistý tím svým úspěchem, kterým si na začátku byl tak strašně jistý, když nám chtěl odprezentovat, že země je kulatá a že to viděl. Tam přišel hrozně jistý, to je první ten model toho jistoty. A najednou to zmizelo úplně. Takže to je za mě mělo normálně přísahat, já bych přísahal naprosto, kdy mě, když se mě teďka někdo zeptá, jestli tohle to, co já dělám, jestli dělám pro peníze, tak já můžu automaticky přísahat, že ne, nezačal jsem to dělat pro peníze, nedělám to pro peníze. Ten cíl je dostat tyhle ty informace mezi lidi. Ten cíl je dostat, aby lidi se podívali, že nám lžou ohledně nehody Challenger. Ten cíl je dostat informace, že nám lhali o spoustu dalších věcech. A tohle je cesta, jak to dostat ven. To, že se to jakoby lidem nelíbí, to, že se tomu lidi brání, hele, to tak prostě je, pravda, hold, občas bolí, ale lepší je se prostě probudit a začít svou realitou něco dělat, než spát v tady tyhletý sladký lži a nechat se tady furt opět tím rohlíkem. Úžasný. Díky domy za to, protože opravdu skutečně já můžu přisahat, že to nedělám taky pro peníze. Takže jako tohle je hezký, můžeme to rovnou tady říct, to jo. Je nám to často podsouváno, takže jako my nemáme problém přisahat to, no, co je pravda. To skutečně nikdo z nás neděláme pro peníze, naopak nás to peníze stojí. Jo? A děláme to proto, aby jsme tu pravdu dostali mezi lidi, protože my opravdu máme rádi pravdu a chceme to dostat ven. To je jediný, to je náš motor, to je náš cíl. Tady není žádný cíl vydělat peníze. To je na té druhé straně. Přesně, oni nám říkají, že my jsme na tom chtěli vydělat peníze, ale ten člověk, který tohle natočil, tak vám nechce dát ani ty originální materiály. A my do toho šli jenom s tím, že chceme ty originální materiály. My k tomu do toho šli s tím, že chceme jenom ty originály, aby jsme vám je dali zadarmo. My jsme chtěli ty originály, aby vám jsme je dali všem zadarmo, abyste se všichni mohli podívat. A oni nám nechtějí dát ani tohleto. A kdyby nebylo nás, tak ty původní díly ani nemáte a musíte jít za paywall. Takže kdyby nebylo nás a my bychom vám to všem nedali prostě veřejně v ten moment, v ten den, kdy jsme se k tomu dostali, tak to nevidíte, nebo se za to musíte zaplatit. Takže oni vám chtějí prezentovat nějaký názor, který je totálně misinterpretovaný, ještě je za paywallem a ještě budou tvrdit, ještě nám pak budete tvrdit, že my to děláme pro peníze. My to dotujeme, my si dáváme peníze. Myslíte si, že někdo z nás by si koupil 5000, že to je běžný foták. Ten foták, kromě toho, že je na velký vzdálenosti, tak je jinak úplně k ničemu. To je prostě foták na velký vzdálenosti, ale jinak je úplně k ničemu. To máte prostě lepší foťáky, už jsou teďka v nových iPhonech, lepší foťáky jsou prostě úplně všude. To je fakt jenom foťák na velký vzdálenosti. Takže kdokoliv z nás si koupí 5000 za 25 až 30 tisíc, tak si ji kupuje kvůli tomu, že chceme doložit to, co říkáme. Když si tady já prostě koupil si kameru, koupil jsem si zelený plátno, aby jsme vám to mohli předávat ty informace. A člověk se zase musí si na to vydělat a musí si to koupit ze svých. A pak tady máte lidi, kteří měli, jejich hero neexistovalo. Jejich YouTubeový kanál byl menší než můj kanál. Já, který jsem permanentně cenzurovaný, tak jsem měl větší YouTubeový kanál než oni. Oni během toho jenom, co to vypustili, tak se jejich kanál zeštyřnásobil, hero začalo existovat a reálně jim to generuje zisky. A jediný, co my jsme chtěli, tak aby nám dali ty originály, aby my jsme vám je mohli dát zadarmo. Takže tady máte jakoby fakt realitu nejvíc ukázanou, jak to jde a každý si přeberte, co chcete. Říkejte, že to děláme pro peníze, ale pak nechápete realitu. Souhlas. Můžem pustit? Jo. Jasný. Právě jenom jestli byste mohla přísahat, že to je skutečná pravda na něco, co vám je blízký, aby jsme teda, jako aby to mělo váhu. Protože američtí kosmonauti odmítli přísahat na Bibli, že byli ve vesmíru a mně to přišlo jako docela zvláštní, když tam byli, proč by to neudělali? Tak bych chtěl... No to je jednoduchý, protože to je ptákovina. Na co budu přísahat? Zase ty ruce, všimněte si, stopni to. Zase ty ruce,
když se brání té výpovědi, zase roztáhne ty ruce, ale zase řekne opak toho, úplně přesně jako, že proč by se mám přísahat, byl jsem tam, no protože je to ptákovina. Hej, tohle ten body language je skvělý, prostě tohle už nezvládl kontrolovat. Asi možná i tím věkem a těma emocema, ale pecka. Bibli nebo na co mám přísahat? Já říkám, že to tak bylo, byl jsem účastný toho programu, máteš něco lepšího, než to, že jsem lítal takové... Tady to prosím tě zastav. Jestli to můžeš zastavit, tady viděl jsi to blekotání, vlastně, kdy on začal přemýšlet, vlastně, jaký by použil argument. No. Řekl, na co mám přísahat, já jsem mu vcela jasně řekl, na co má přísahat. On tam začal plést Bibli, začal tam plést vlastně nějaké věci a pak začal najednou a pak odvedl pozornost. On to dělá často, to samý udělal prostě s tím vztlakem, se vším, to bylo naprosto očividný, k tomu se dostane, se na to těším hrozně. Tady to je prostě evidentní. A vždycky dává ruce do kapsy, všimněte si, jo, to je prostě ještě úplně nejvíc provařený. Přísahujete na něco, co vám je svaté, co mám přísahat na smrt svých dětí nebo na život svých no, dětí? Třeba, přísahám, přesně. Že jsem tam byl, já to považuji za naprosto zbytečný, je to tak jako prostě, je to ptákovina, jo. A on to trošku odbil, že řekl ano, ale tu přísahu neudělal, což mě trošku zarazilo, protože já chápu, možná může to být nepříjemný, ale jako nevidím důvod, kdybych já osobně byl ve vesmíru, tak bych neměl žádný problém to odpřisáhnout, kdyby se mi na to někdo ptal, už právě proto, abych ty domněnky po případě zrušil. A tohle jsem od něj nedostal. Je samozřejmě celá řada příznaků, nejen o tom, jak to prostě létá kolem toho, že ta země je kulatá. Existují snímky z měsíce země koule. Když to nestačí, tak si myslete, co chcete. Máme jediný skutečný snímek je z mise Apollo a ten snímek byl rok na to prokázán, že je falešný. Takže my nemáme reálně jediný skutečný snímek našeho světa. Všechny snímky tak jsou sešitý kousky. Jako reálně je to pravda, samotná NASA to říká. Já ne, samozřejmě jinak, neříkám. Jinak já vám rád tu mapu, jestli vás zajímají mapy, já vám ji rád věnuju jen pro takovou zajímavost. Můžete no, si zajímavý to je, protože lze udělat cokoliv. Já nejsem schopen teď posoudit, protože jsem takto velké zobrazení tímto způsobem neviděl, ale samozřejmě, že je možné udělat projekci na trasy, což se běžně dělá, v řídícím středisku to také mají jiný způsob, jak bych řekl, nejpřirozenější jaksi mapa nebo to, co výrazně bylo. Znázorňuje Zemi je vlastně globus, jo, a samozřejmě, že nikdo nepoužívá globus jako nějakou piloti, mapu navigační. Piloti létají podle mapy z ledovou zdí. Piloti možná nás troleja jsou v tom taky, mapu. Ale piloti mají tuhle mapu. Úplně smrtelně vážně. Piloti mají mapu z ledovou zdí. Jo, dobře, možná někteří, jo, to já nevím. Ne, někteří, všichni piloti na světě létají podle mapy z ledovou zdí. No, já jsem letal podle jiných map a několik generací letalo podle úplně jiných map a to je jedno. Já se ještě tam mě docela zajímá. Stopni to. A tady určitě v jedné věci má pan Remek pravdu a to je, on tam naznačuje, akorát to neřekne úplně přesně. A myslím si, že tohle úplně zase pak do hloubky neví a on to člověk prostě nevnímá. A to je pak ten klasický argument, který si dělá, že oni vezmou tady tu azimutální ekvidistantní projekci, vezmou globus a začnou vám porovnávat ty trasy a začnou vám říkat, hele, ale podívej si ty hloupej pochozemče, na globusu mi ta trasa sedí a ta stejná čára u tebe prostě vzdálenost má nesedí. Jenomže realita je, že jak globus, jak azimutálně ekvidistantní projekce, jak kužel, jehlán, válcovitá projekce, všechny tyhle ty projekce, tak jejich základ je sferický koordinační systém gratikule. Což znamená, že vy máte nějakou síť, nějaký body prostě, kde každý jeden bod na nebesích, tak souvisí s jedním bodem na zemi. Je to vyprojektovaný prostě do sféry, takže logicky ta gratikule jedna ku jedný sedí ze země koulí. Nesedí tam samozřejmě rozměry kontinentů, takže není úplně vhodná přesně na létání a na trasování a na projektování. Na to se používala třeba Mercatorova projekce a další prostě třeba tři druhy prostě projekcí, kterých včetně ty azimutální ekvidistantní. A tahle ta výhoda těch projekcí je, že tam se lépe projektují ty trasy samozřejmě a je tam třeba méně rozostření prostě
prostě na té severní části, na které se nejčastěji se pohybujeme. Takže používají se prostě ty rozdíly mezi těma mapama, tak reálně nejsou žádný, protože každá mapa začíná jako sferická projekce koordinační sítě, tedy té gratikule, a ta se pak přenese prostě na ty různý v úvozovkách mapy, a tak tam můžete jakoby se na tom pohybovat. Ale ty trasy, když to pak budete třeba mezi sebou porovnávat a nedodržíte tu směrovost té mapy, tak pak samozřejmě to nebude fungovat a nebude to dávat smysl. Jo, takže to jenom jakoby k těm mapám, to prostě zase úplně reálně, to jako není dobrý argument ani z jedné strany, ale je dobrý jakoby zase za mě zmínit, prostě jak nikdo nebyl jakoby takhle, nebo většina lidí, pokud nebyla v živý debatě a nevědí, jak tohle ty debaty fungují a neumí si představit, jak člověk rychle musí přemýšlet, a jak rychle prostě musí jako se nad těma věcma prostě rychle to střebal a tak dále, tak prostě hold, ne vždycky použijeme úplně ty nejlepší argumenty. To říkám jako zcela otevřeně, ale to je prostě tady tohle se zároveň si třeba uvědomit, že my jsme tam šli jako předníst ten alternativní názor, který, jak je vidět, tak je zesměšňován, dehonestován, bagatelizován a stále se zároveň ale i vtipně posouvá toho branka toho, co my bychom měli jako plochozemci dokázat. Protože tam byl astrofyzik, kde oni vám to prezentují, jakože on neměl čas se na ty plochozemce připravit. Že on neměl čas s nima, teď to je absurdní. Jo, furt se posouvá ta branka prostě, jak Michalovi všichni, furt uvidíš dál, prostě, a co když si vezmeš lepší teleskop, a tak už tam konečně bude to zakřivení země. Takže furt ustavičný posouvání branek. Takže to je jenom takhle jako za mě k tomuhle. Kluci, já ještě do toho vstoupím, já se moc omlouvám, my už máme půlnoc na Bali, já budu muset končit, takže vás v tom nechám už jako nakonec. Jasné, tak dá ještě rozluč se s našimi divákmi a jo. My tě odpojíme a potom, já to potom prehodím. Tak ti dáme ještě potlesk. Děkujeme ti velmi pěkně, že jsi si našel na náš čas. Já moc děkuji za pozvání, protože je to skvělý, že se o tom mluví, prostě mluví se o tom víc a víc. Já si myslím, že lidi otvírají oči, že začínají prostě sbírat ty poznatky a začínají někteří otvírat opravdu oči a že to skutečně někam posuneme. To je vlastně celý cíl, jak už jsme jednou řekli. My chceme jenom ukázat na ty nedostatky, které nám tvrdí a že to je všechno jako kdyby úplně nějakým jiným způsobem udělaný a díky bohu, že to má ten veřejný prostor a já si myslím, že je to jenom otázka času, kdy tohle padne. Tak jo, tak se mějte. Ahoj, zatím super, mějte. Super, děkujeme. Ahoj. Maj se pěkně, ahoj. Odpoj se a já tam potom prehodím Dominika. Zatiaľ tam hodím ten screen Dominiku. Budeš komentovat, já to zase potom prehodím. Musíme to takto spravit, jakože ještě takýto stream jsem nerobil pripájací, odpájací. Ale dobré, zvládli jsme to, takže počkaj, hneď ťa vypnem tuto. Ideme na to. Dobre, ja ti to tam švácnem. Pustím ti a ja ťa iba rýchlo upravím, jo? Když přistáli na tom měsíci a vrátil se zpátky Buzz Aldrin a tak dále, proč vypadal jako kdyby jim utekly prostě hračky, jakože se tam vrátil a vypadali tam úplně zničeně. Vypadal jak fakt, jak kdyby jim někdo sebral dětství prostě vyloženě. Já totiž, kdybych dokázal něco, co nikdo nikdy v životě nedokázal, tak já si neumím představit tu euforii štěstí a ty emoce, jakoby, já bych o tom chtěl říct každému. Já bych všem chodil a říkal bych, já jsem tam byl. Dobře. Seděli tam jak spráskaní. A oni tam seděli, jak v životě jsem. V životě jsem nevěděl tři zničenější lidi, než byly tyhle dva. A já si umím představit, že jim bylo tvrzeno, poletíte kluci do vesmíru, bude to skvělý, budete hrdinové. A pak najednou zjistí, že nebudou hrdinové. Tak si budete říkat, co my vám říkáme. A pak třeba časem budete hrdinové. Ale teď budete říkat to, co mi říká. Bavíme se o tom, jestli je země kulatá, nebo se bavíme o nějakých manipulacích. Tak můžeme se bavit, jestli země kulatá, ale na to. Země kulatá je, já jsem to viděl. A teď se můžeme bavit dál o různých zobrazeních, to já netvrdím, protože tohle možná jsem se s ním nepotkal předtím, ale podle jiných zobrazení, vím podle čeho jsme lítali jako stíhači, to bych si musel nejdřív samozřejmě rozebrat přesně, jak podle toho chcete letat. Jak chcete letět třeba z Pelžimova do Bratislavy podle této mapy. Jo. Pane Remek, já vám rád tu mapu věnuju. Každopádně my máme vaše tvrzení, my máme zase nějaké svoje důvody, proč si stejně nemyslíme, že ta země je kulatá. Dobře, já jsem samozřejmě... Je to fyzikálně nemožný. Jo? Nemůžete mít kouli ze země, která nemá měřitelný zakřivení, nemůžete mít atmosféru na zemi, která sousedí s vákuem. To je prostě fyzikálně nemožný, protože vždycky vám ten atmosféra, která má nějaký tlak, pokud ji otevřete vlastně vákuum, tak vám odletí. Země
fyzikálně nemůže být koulí letící vákuem ve smíru 2 260 000 km. Protože to je nad plochou a drží Prosím? Se. My říkáme, že se ten vzduch tady drží, že máme něco, čemu se říká relativní hustota vztlak a elektrostatická graduálně rostoucí síť 100 V na metr, která Dobrý. Graduálně, ne radiálně, ale graduálně roste od země k nebesům. Kdyby byla země zeměkoule, tak ta elektrostatická síť nebude... Stopni to, ať to vysvětlím jenom, aby to mělo, protože když nám to často vysvětlí, tak pro představu, tak když máte radiální distribuci, tak to je distribuce, kdy v podstatě od toho pravého středu, tak ta distribuce se rozšiřuje do všech směrů. No a tím, že logicky, pokud má něco svůj jakoby středobod, od kterého se to rozšiřuje, což naprosto stejně právě funguje údajná ta kouzelná gravitace, tak pokud se něco takhle rozšiřuje od toho svého pravého středu, takhle se to rozpíná, tak to slábne, čím se to vzdaluje od toho svého pravého středu. To je i definice toho, co se děje s gravitací. Gravitace údajně je nejsilnější tady na Zemi a čím se vzdalujeme od té Země, tak ta gravitace údajně slábne. Takže tam, kde ta gravitace má dělat tu bariéru toho, kdy odděluje to téměř perfektní vákuum toho fyzického vnějšího vesmíru, tak tam je ta gravitace nejslabší. A vy, když budete dělat experimenty, kdy třeba si to jde i najít na internetu, kde si to dají třeba na Yandexu, pokud prostě, jak říkám, musíte používat pro lidiče, který nejsou prostě Google. Sorry, cenzura. Je to realita, smyřte se s ní. Takže jdou najít experimenty, kdy máte vákuovou komoru a v ní ještě jedna komora. A vy tím pádem simulujete to, co zažíváme tady na Zemi. Takže máte atmos v té menší komoře. Ta komora jde magneticky... elektricky na dálku otevřít a kolem ní máte vákuum. Co si myslíte, že se stane, když přímo tady na Zemi otevřete ten poklop, automaticky, okamžitě se ten tlak vyrovná, protože to je to, co zažíváme tady v této říši. Všechno tady hledá svoji iminentní rovnováhu na základě tlaku, energie, frekvence a vibrace. To je to, co zmínil Tesla, to je to, co my tady můžeme pozorovat a nejblíže tomu je samozřejmě druhý termodynamický zákon. Takže všechno hledá tady svoji rovnováhu, svoje eminentní vyrovnání. Takže to je jenom jakoby k tomuhle. A to elektrostatický pole, abych se ještě vrátil, to se sorry. Tak ta distribuce, tak to, že je radiální, tak by se takhle by slábla. Jenomže to je pravý opak toho, co jsme reálně naměřili. My jsme reálně naměřili, že čím stoupáte naší říši výše, tak tím měříte to elektrostatický pole silnější. Reálně opravdu ta síla toho pole se zvětšuje a zvětšuje se lineárně, rovnoměrně to roste. Všude na Zemi je to víceméně stejný a víceméně všude na Zemi to roste prostě zhruba 100 voltů co metr. A roste to prostě do výše až údajné ionosféry. Takže to pole se chová úplně obráceně, než by se mělo chovat na Země kouli. A odpovídá to tomu, kdybychom tady měli dvě gauzové desky, kde jedna ta gauzová deska tak dischargeuje, to je Země, a druhá ta gauzová deska tak jsou nebesa. A to je to, co my můžeme pozorovat. My pozorujeme, jak to takhle lineárně, rovnoměrně roste až k těm nebesům. Nevidíme tam prostě, že by to slábo, ale vidíme, že to roste a ten vektor té elektrostatické síly tak je rovně směrem dolů k Zemi. A je 10 na 36 silnější, což tady jsem řekl zase, v té debatě blbě. Ale to si jakoby znova, jo? Prostě dokud si někdo neskusí jednu jedinou živou debatu, tak nemá jedinou představu, o čem mluvím. A pak samozřejmě ještě za mě úplně říkám na rovinu, je úplně něco novýho, tak být ještě před kamerama na takovýhle úrovni. A pak samozřejmě mluvit s někým, kdo údajně viděl něco, co je v rozporu s vaším modelem. A já jsem... Ty lidi si vůbec neuvědomujou, že my jsme tam do toho s tím jakoby šli, že my jsme tušili, tam někdo bude takovejhle. A jedna věc je si to představit a druhá věc je pak s tím člověkem skutečně se bavit. A pokud prostě vy, opravdu to není, že bychom se k té pozici přišli jen tak čista jasná, že bychom chtěli být zajímaví, že bychom na tom chtěli vydělávat peníze. Nejde to monetizovat, ten zájem, který vám to přinese, tak není zájem, který chcete. Ten zájem není, který chcete, ten zájem, který to přinese, tak to je přesně to, co chtěl ten režisér. Jo, že si natočí prostě v úvozovkách bandu bláznů a na nich si vydělá peníze. To je ten zájem, takhle to chcete někdo zmonetizovat. Jo? Proto kdokoliv, kdo si nás zve, tak to monetizuje. Každý, kdo nás naskne z toho, že my to děláme pro peníze, tak to monetizuje. Standa Show monetizuje, Tim
monetizuje. Tady prostě vyšetřovatel, tady, já už jsem zapomněl, jak se teď sakra jmenuje, Látal, taky monetizuje jako život. Jo? Takže oni jsou ty, co to monetizují. My jsme ti, kteří i přesto, že víme, že jsme jakoby ten bizár, a teď lidi si to neuvědomují, ale my si to dost dobře uvědomujeme. Oni si myslí, že to asi nevnímáme, že jsme odtržení od té reality. Ne, my si uvědomujeme, že to pro lidi extrémní bizár. A i přesto, že chápeme, že to je pro lidi extrémní bizár, a i když chápeme, že to nejde monetizovat, tak stejně do tady těch show chodíme. I když víme, že to budou monetizovat, i když víme, že z nás budou dělat blázny, tak do těch show chodíme. A chodíme tam opravdu proto, že my té pozici upřímně věříme a věříme té pozici upřímně na základě obrovského množství materiálu, ať už se jedná opravdu o horizontální rádiové přenesy, ať už se jedná o dálkové fotografie, ať už se jedná o to vidění té hory Mount Kennedy, kdy vy musíte vlastně se odvolávat na to, že tam probíhá refrakce stínu, protože to, co vám to slunce vynese zpoza, tak to byste museli se odvolat na refrakci stínu. To ani není možný. Takže my tady máme dálkové pozorování, létáme, jako kdyby to byla rovina, budujeme, jako kdyby to byla rovina, navigujeme, jako kdyby to byla rovina, úhly k hvězdám sbíráme od roviny, sextant pracujeme, jako kdyby to byla rovina, astrolabe, mechanické zařízení z Antikytéry. My tady všechno děláme s předpokladem, že ta Země je rovina a je nehybná, akorát pak údajně od nějakého měřítka, tak se to zakřivuje. A to je to, s čím my máme ten problém. My jsme prostě zjistili, že je tady extrémní množství jakoby materiálu, které vyvrací ten aktuální model. A tím pádem, pokud prostě máte takovéhle obrovské množství jakoby důkazů a zároveň vidíte, že organizace NASA a tyhle ty další organizace tak pravidelně lžou, pravidelně misinterpretují. Prostě já nevím, třeba i měsíční kámen, který údajně měli přivést z měsíce, tak je to dřevo. Je to dřevo prostě. Takže máte jakoby vidět organizaci, která lže i vlastním zaměstnancům, protože na Remkovi naprosto jasně vidíte od toho Challengeru, tak ten Challenger je nespochybnitelný. Tam opravdu už to je tak strašně dobře zdokumentovaný. Ty lidi mají i stejný mateřský znaménka. A pokud on byl opravdu toho vyšetřování, tak můžete, je tady důkaz toho, že můžete být u vyšetřování Challengeru a nebudete vědět, že to skutečně nebyla nehoda. Že ty lidi tam skutečně neumřeli. Takže tohle jenom k tomu jako uvědomění, že neděláme to pro peníze, nesnažíme se to monetizovat, snažíme se vám opravdu předat ty informace tak, jak to vnímáme. A samozřejmě tím pádem si neumíte představit jakoby ten tlak, který tam na nás v té debatě byl jakoby vyvinut. A oni vám to tady ještě vlastně prezentují úplně jinak, než to ve skutečnosti stalo, protože to je přesně ten důvod, proč Remek tam nedostal židli. To neměla být žádná debata s Remkem. Jo, ty lidi si naivně jakoby myslej, nebo teď to oni takhle vyzobrazili, že to je nějaká plánovaná debata s Remkem, nebo že jsme to jako nečekali, ale že to bylo plánovaný, že to bude debata, že to bylo připravené do toho natáčení. To vůbec není pravda. Jo, to nebylo v tomto směru vůbec připravený, vůbec plánovaný. On nám tam měl prostě přijít říct, že je země koule, měl odejít a my jsme měli zůstat s tím, že wow, to jsme ale hlupáčci. Jenomže to oni nechápou, že ta naše pozice není vymyšlená, ale opravdu prostě na základě strašně moc informací, které prostě nesedí do toho aktuálního modelu. A není to, že bychom si nepřáli, aby tam neseděli, ale oni tam prostě nesedí. A pokud jakoby chcete, aby ten model fungoval, tak vy musíte prostě věřit. A my jsme prostě řekli, že už nechceme věřit. My to chceme prostě reálně vyzkoušet, chceme to reálnýma experimentama ověřit. A ze všech směrů zatím vychází, že ta Země prostě je opravdu lokálně prostě a že to je topografická rovina a že je nehybná. A to lokálně říkám prostě do vzdáleností 50-100 kilometrů, jaké různé byly měření, tak vždycky žádný zakřivení. A prostě, aby to byla koule o poloměru 6378 kilometrů, tak musí mít specifický poloměr a i geoid, tak už by prostě jsme to měření, to zpochybnění toho poloměru jsme udělali na tolika strašně místech, že už by vám ani ten geoid nefungoval. Prostě těch lidí, kteří tohoto měření dělají, tak jsou možná i reálně každý den to změří někdo jiný. Teď už se můžeme bavit, že těch lidí je opravdu tak strašně moc, že každý den na světě někdo změří nějaký prostě poloměr, který tam není. Že každý den na světě někdo změří, jde měřit to zakřivení a nenajde ho. Každý jeden den a na různých místech. Takže tohle je jakoby ten důvod, proč jsme se s ním vůbec dostali do nějaký konfrontace, protože je evidentní, že on si z toho body language si nebyl ve spoustu věcech jistý a zároveň mají prostě tyhle ty organizace dlouhodobou historii toho, že lžou, nejsou kredibilní, jejich jakoby tvrzení mezi sebou tak se vyvrací a to, co oni nám zobrazují z toho vesmíru, tak je obrovsky inkonzistentní. Kdyby aspoň to, co ukazuje NASA, JAXA, ESA, čínská organizace, SpaceX, Blue Origin, prostě všechny tyhle organizace, tak kdyby aspoň měly ty totožní snímky. A teďka se nebavíme o tom, že prostě jiná čočka, jiný filtr.
ale ty obrázky jsou fyzicky úplně odlišný a fyzicky ta realita úplně jiná. To není jenom o čočce, to není jenom o filtru, to není jenom o nějakém rozostření. Tady se bavíme o tom, že ta realita od každé té organizace vypadá úplně jinak. Takže je vidět, že vám předávají pohádky toho, jak to má ve skutečnosti vypadat. Takže pak se není prostě čemu divit, že pokud vám někdo tvrdí, že tam byl a nechce přísahat, no takže chcete další odpovědi. Jo, a proto vznikla tady ta debata, proto on nemá židli, že ta debata vůbec tam neměla být. Takže to jenom jako takhle za mě ještě. Však hej, on jak keby, že seděl, tak by nemohl toľko cupka zdrhať a odťahovať sa, takže by to mal komplikovanejšie. No dobre, zostáva nám tam ešte 7 minút, ideme do toho. Bude rovnoměrně graduálne od Země k nebesům růst, ale bude radiálne. To znamená, že jak sa to bude rozšiřovať tá elektrostatická síť, tak ta energie by měla větší prostor, kde se rozptylovat, takže čím bychom byli dál od té zemi, tak by ta síla elektrostatická byla tak slabší. Jo, zůstaňte v tom. Já jsem tam nevysvětloval, dobrý. Zůstaňte v tom, tomu se říká elektrostatická síť. Počkejte, po fyzikální molekulární úrovni je to elektrostatika, která nás tady drží pohromadě. To, že vy jste takhle člověk pohromadě složený z masa a kostí, tak to je elektrostatika. A co je gravitace? Gravitace je sloučení těchto jevů. Gravitace je sloučení jevů, kterým se říká relativní hustota, vztlak a elektrostatika. To, že předměty hledají svůj co je vztlak? Prosím. Co je vztlak? Podle vás, co je vztlak? Co je vztlak? Jak jako co je vztlak? No, co je vztlak? To tady pozor. Počkej, ještě to, teď už to bylo střílí, tady už byl první střílí, jak prvně, že nebyl. Máme hustotu, máme relativní hustotu, vztlak a elektrostatiku. Ty předměty, když hodíme něco do vody, tak ta síla, která v té předměty... Bavili jsme se o atmosféře. Co je vztlak ve vztahu k atmosféře? Protože jste mě vysvětloval, že atmosféra na... Teď to stopneme a tady je právě bohužel ten problém, který ty lidi si neuvědomují a proto mi to jako neuznal. A aby to lidi pochopili, tak máme tady konstantní rychlost, gravitační zrychlení. K tomu konstantní, k tomu malému g, tak reálně jsme došli skrz kinematickou rovnici. Protože oni dávají tomu mechanismu, oni tvrdí, že to, proč všechny ty předměty padají v průměru, a je to domluvená jakoby konstanta, proč všechny ty předměty padají v této domluvené konstantě, tak je na základě té kinematické rovnice. Ale ta kinematická rovnice tak je extrémně jednoduchá, aby se si to představili, tak to budete mít, jako když budete balon pouštět z počáteční rychlosti, to je V a je to nula. Takže ten balon pouštíme prostě z počáteční rychlosti a ten vzoreček v tomto případě bude H rovná se 1/2 AT na druhou. A teďka H je výška míče nad zemí. Jo? Ačko je konstantní zrychlení směrem dolů. To je to Ačko. Pak máte T, to je čas, během kterého ten míč padá na zem. A V je teda ta počáteční rychlost, která je v tomto případě nula. Jo? A teďka, když si tohle tu rovnici dáme si do toho nějaký reální prostě hodnoty, tak pro představu. Výška H je teďka 10 metrů. Ten čas, pokud ten předmět padá dolů, tak je 1,4 sekundy. A teďka ta rovnice jde ten moment snadno použít k určení toho, že A rovná se 2 krát 10, to je těch 10 metrů, lomeno 1,43, to je ten čas na druhou. A pokud tuhle tu rovnici vypočítáte, tak vám přesně vyjde, že to je 9,78 metrů za sekundu na druhou. A to je to gravitační konstantní zrychlení, ale jde k němu dojít i kinematickou rovnicí. Takže tady není, 100 let to není žádný důkaz toho, že jsme přitahováni magickým jádrem k zemi. A tady právě vzniká to nedorozumění, které já s tím Remkem mám. Teď to klidně ještě pustu, tu část. On se připojil ten, on se připojil Petr, veď. Jasně. No a nezabudni, že I like je podpora. Tak daj lajka. Počkáme na toho Petra, možná dojde. Země se nemůže držet, protože by uletěla. Ale vy tady nevytvoříte atmosférický tlak, pokud nemáte ten plyn. Tak, teď to stopni. Tady jsem já přesně jakoby začínal chápat, jakoby kam on míří. Jo, že to je právě to, že on jakoby vnímá, že a teď aby jsme ho pochopili, a tady se jako musíme uvolnit jakoby tu myšlenku jakoby toho, kde se nepotkáváme s těma lidma, v tom, co my věříme, a oni to vlastně misinterpretují a myslím si, že ne úmyslně, že tady to prostě stromenuje tak, že oni věří, nebo spousta veřejnosti věří, že my si myslíme, že elektrostatika 1:1 nahrazuje gravitaci. Jo, že 1:1 vlastně elektrostatika je to, co nahrazuje tu gravitaci. A v to my nevěříme. Jo, v tohle to my nevěříme a proto já mu tam pak zmiňuji to, jak funguje v naší představě, jak funguje hustota a vztlak, protože
médium je médium a vzduch je médium stejně jako voda. Takže v případě, že vy víte, že tou kinematickou rovnicí si můžete odvodit to malé a, neboli které je obvykle znázorňováno jako malé g, takže gravitační zrychlení, tak vy jste schopni vypočítat tu hustotu a vztlak, že to jsou základní fyzikální koncepty, které vysvětlou, proč některé objekty plavou a nebo stoupají, zatímco jiné klesají. A Archimedův zákon se specificky vztahuje na média, jako je kapaliny, jako jsou plyny. To znamená, že opravdu tedy ta hustota a vztah mohou být použity jako alternativní vysvětlení pro ty jevy, které jsou tradičně přisuzovány gravitaci. A je to naprosto jednoduchý. Jo, hustota a vztah jsou síly, které mohou vysvětlit mnoho jevů bez potřeby zavádění gravitace, protože lidi žijou v tom, že hustotu a vztah a hmotnost, tak jsme evidentně asi do roku 1666 nepočítali. Ale to není faktická realita. My jsme tohle to počítali dávno předtím a jsme schopni bez problému vypočítat hustotu, vypočítat vztlak, vypočítat to, proč předměty padají na zem rychlostí 9,78 metrů za sekundu na druhou. Jsme schopni tohleto vypočítat. Není to prostě jakoby nic zvláštního, protože my nepotřebujeme kouli k tomu, aby jsme si představili, jak náš svět funguje. Představujte si to tak, že v geocentrickém pojetí Země je unikátní, je jediná soudruh, což znamená, že je největší, je to prostě ta v úvozovkách placka, takže máte jednu obrovskou placku. Ta placka, už jenom jak je to, že máme prostě, není žádný jako, že je všude nahoře, všude dole a tak dále, je to koule a musí to držet k té kouli. Ne. Všechno hledá svoji iminentní rovnováhu na základě té hustoty, vztlaku a elektrostatiky. A všechno hledá svoji iminentní rovnováhu, že máte předmět, který i vzduch je stejný jako voda v tomhle tom směru. Je to médium, který obklopuje ten předmět. Předměty vidíme, že ve vodě padají samozřejmě pomalej, ale furt hledají svoje vyrovnání. Furt hledají svoje iminentní vyrovnání na základě hustoty vztlaku a té elektrostatiky. Takže vztlak, který tady můžeme pozorovat u těch předmětů, tak k němu dojdeme úplně snadno. A tady v tomto případě by to byl vzorec FB rovná se P krát A krát V. A to FB je vznášecí síla, P je hustota kapaliny a je směrové zrychlení, které vy vnímáte a proto vlastně s tím teď jdeme křiš. A když to člověk to pochopí prostě za první v té debatě, je to jiný. Takže pokud se vás prostě někdo zeptá úplně out of nowhere na definici něčeho prostě, co není teď aktuálně k té debatě, i když on třeba chápu, proč on jakoby s tím přišel teďka zpětně, protože on si myslí, že prostě malé g je důkaz gravitace. Ale za první prostě v té živetý dvatě vás to reálně prostě zarazí. Takže jo, zarazil jsem se na chvilku. Je to tam střílí, aby to zaražení trvalo déle? Jo, je. A druhá věc je, že se mu tam ale stejně teďka ten Archimedův zákon řekl a řeknu, ale on to prostě vnímá tak, že tam musí být ta gravitace, tam musí být to gravitační zrychlení a bez toho by to nefungovalo. Jenomže to je chyba. Tady máte prostě, budeme na to dělat i teďka v úterý, budeme na to dělat i prezentaci nebo příští, když tak v sobotu to ještě uvidím, jak to budeme stíhat. Ale opravdu reálně kinematická rovnice vysvětluje, proč předměty padají na zem, takže nám to vysvětluje perfektně to, co potřebujeme, to malé a, nebo v tomhle případě, jak on to vnímá, malé g, k tomu, aby jsme ten vztlak mohli vypočítat. Takže není tam žádný rozdíl mezi Archimedovým zákonem v případě, že to budeme aplikovat na vzduch anebo na vodu, protože furt se bavíme o tom, že všechno v této říši hledá iminentní vyrovnání na základě té relativní hustoty toho předmětu, relativní hustoty toho okolí, což způsobuje ten vztlak těch předmětů. Ten relativní rozdíl mezi tím, že všechno hledá svoji iminentní rovnováhu, všechno je přitahováno od nebes směrem k zemi, je ten vektor. Takže od nebes ta elektrostatický pole roste takhle lineárně, ale ten vektor je směrem dolů k zemi. Takže všechno hledá svoji iminentní rovnováhu a kdyby v uvozovkách Newtonovi na tu hlavu z toho stromu spadlo prostě třeba pomeranč a byl by někde v Africe a ten pomeranč by pak spadl prostě na nějaký louže vody nebo nějaký oázy, tak ten pomeranč by se nepotopil. Jo, ten pomeranč by se choval úplně obráceně, než se chová to jablko, který spadne na tu zem. Že prostě nebude padat dál po tu vodu. Jo, takže je to relativní hustota toho předmětu a relativní hustota toho okolí. To způsobuje ten vztlak a elektrostatika je ten vektor. A všechno tohle jsme schopni počítat bez předpokladu nějaký kouzelný jednodušší síly. Nemluvě o tom, že jediný způsob, jak se došli k tomu, že tady existuje nějaká kouzelná magická jednodušší síla, tak je Cavendishův experiment. Jenomže Cavendishův experiment tak má jeden zásadní problém. A u Cavendishova experimentu tak nebyla
zhodnocena jedna zásadní, naprosto zásadní proměna. No a to je ta elektrostatika. Takže realita je taková, že už existují vědecká díla, teďka v moderní době existují vědecká díla, které vám naprosto znehodnocují Cavendishovo pojetí toho experimentu, protože například, abyste měli představu, tak kritiky Cavendishova experimentu ve vztahu k elektrostatickým silám, a zde je teda ten přehled, jo, to, co je prostě za mě nejdůležitější, tak tady jsou přímo citace. Každý materiál je složen z atomů, které obsahují nabité částice, protony a elektrony. Je možné, že i když se tady objekt objeví jako neutrální, mohou se z různých faktorů, jako je tření, interakce materiálu a vlivy prostředí, vyvinout nepatrné nerovnováhy v náboji. Jo, tady to máte přímo od Lowella, J. Rose Innese a AC Advance in Physics, jo, z roku 1980. Přehlížení elektrostatik. I když Cavendishova aparatura byla navržena pečlivě, explicitně, neeliminovala ani neměřila možné elektrostatické interakce. Bez mechanismu k zajištění úplné absence elektrostatických nábojů by jakýkoliv inherentní náboj mohl zkreslit měření. To je citace Jonese RV, Electrostatic the First Electrical Science. A potom máte indukce náboje. Pouhá blízkost jednoho toho objektu k druhému může indikovat náboj, což vede k přitahování nebo odpuzování, i když jeden z objektů zůstává neutrální. Tento jev by mohl napodobovat nebo narušovat gravitační interakce v Cavendishově aparatuře. A potom ještě jenom samotný Cavendish. Tak Cavendish sám se bál, že jenom tím, že zůstane během toho experimentu tam, takže i on tím ovlivní to gravitační pole. Nebylo tam vůbec zohledněno gravitační pole Slunce nebo Měsíce. Tam máte prostě takové množství jakoby proměnných, který nebylo zhodnoceno v tom Cavendishově experimentu, že tohle to je jediný, na co se odvoláváte, že to, proč padají předměty na Zem, tak jsme byli schopni doložit Cavendishovým experimentem. To je prostě naprosto mimo. Jo, vliv zemského elektrického pole. Každý objekt na Zemi existuje v jejím elektrickém pole naší Země. Pokud by olovněné koule v Cavendishově aparatuře nesly byť nepatrný náboj tohoto elektrického pole, mohlo by to na něm mít vliv, což by interferovalo s gravitačním měřením. Protože jak víme, a tam jsem to řekl špatně, tak elektrostatická síla, která má stejný vektor, jako má ta gravitace, tak je ale 10 na 36 silnější. Takže to, co v Cavendishově experimentu nebylo eliminováno, je 10 na 36 silnější. To je naprostej nepoměr. To se vůbec nedá jakoby ani zhodnocovat, jako jak je to obrovský jako rozdíl. A tohle v Cavendishově experimentu nebylo zhodnoceno. To samé i relativní velikosti sil na atomové a molekulární úrovni, elektrostatické síly, výrazně převyšují ty gravitační. Opomenutí elektrické interakcí by mohlo potenciálně vést k zavádějícím výsledkům. To říká Richard Feynman. Richard Feynman je naprostá kapacita na tohleto téma. Naprostá kapacita. A ten vám jasně říká, že pokud u Cavendishova experimentu nebylo zhodnocena tato proměna, tak se to nedá brát jako skutečný experiment. Jo. Potom máte Mortona F. Spearse a jeho zase další kritika Cavendishova experimentu. A to je tedy elektrostatická interakce, vliv zemského elektrického pole. Jo, tam je takových proměnných prostě, který nebyly zhodnoceny v tomto případě, že my vůbec nemůžeme říkat něco o tom, že prostě je to gravitace, která za to může. Takže tohle to jakoby je za mě a jak říkám, jo, člověk, zarazil jsem se tam, to je úplně v pohodě, já vám to řeknu stále na rovinu, protože já jsem mu tam reálně i to, že to je ta relativní hustota, všechno, jak to funguje, já jsem tam popsal, ale on žije v tom, že vztlak je spojený s gravitačním zrychlením a že jedno bez druhého nemůže fungovat. Takže proto on řekl, že to je kapalina a Archimedův zákon a to se na to nevztahuje. Ale to je prostě objektivně chyba. Objektivně tohle jde počítat, objektivně tohle tak funguje. To je jenom takhle za mě, jakoby k tomuhle, protože spoustu lidí na to čekalo, tak jsem k tomu už musel jako dát nějaké rozsáhlejší vyjádření. A jenom ještě za mě poslední věc, co mi prostě fakt přijde jako zajímavá, že slyšeli jste tam o Challengeru, slyšeli jste, že nechtěl přísahat, máte tam spoustu jiných témat, který prostě by ty lidi měli zajímat, ale všechny zajímá jenom vztlak. A pokud jakoby, a já vám to řeknu na rovinu, pokud žijete fakt v takovým jakoby deziluzi, že i kdybych čistě teoreticky to tam neřekl bych ten Archimedův zákon nic a nevěděl bych vůbec nic o vztlaku, tak opravdu to dokazuje, že Země je zeměkoule. To jsme opravdu jako v bodě, kdy se chytáte tak jakoby stébla, tonoucí se chytá stébla trávy, že prostě vám jediný, co jakoby potřebujete, aby ten člověk nebyl schopen říct jednu jedinou věc těch všech, oni neřekli vůbec nic, ale tohle je to, co vám jakoby stačí, abyste si řekli, že Země je zeměkoule a je to vyřešený a oni jsou blázni, tak to je mi fakt líto. To je jakoby, to není intelektuální upřímnost, to je prostě ta největší jako šílenost, kterou můžete jako reálně udělat. Jo, prostě to je úplně sesitní za mě myšlení. To je jenom tak za mě prostě, že je to škoda, že tohle je to, co vám jakoby stačí některým lidem jako argument, že prostě ne všichni víme všechno
a je to živá debata. Nikdo nebo drtivá většina nikdy v živý debatě nebyla, takže nevíte, jaký to je, když někdo odbočí od tématu, což on prostě dělal pravidelně, a vykolejí vás. Ano, vykolejilo mě to, ale znám to. Řekl jsem mu to. Bohužel je to to, co lidem asi evidentně stačí na to, aby o to téma zahodili, ale já vám říkám, to téma Challengeru je 1000krát zajímavější, než že mrvík ví nebo neví, co je vztlak. To téma Challengeru je to, co by vás všechny mělo zajímat, pokud tohle téma slyšíte poprvé, protože ty lidi přežili. Takže to je jenom takhle za mě, že nemělo by být tohle hlavní téma, protože jestli je, tak jste antiplochozemci a nezajímá vás pravda, ale zajímá vás ponížení mrvíka. A tleskám vám, jakoby máte dobrý cíl, ale nikdy se vám to nepovede, protože se mnou to ani nehne a budu pokračovat každý den dál. Takže v pohodě. A já jsem chtěl ještě povedat, že se k nám znovu připojil Peter z USA. Čau, Petře. Haló. Slyšíme tě skvělý. Jsi tady. Můžeš jít bez obrazu, keď chceš. Kluci k tomu vztahu, jo. Dominiku, on to byl udiv nás dvou, protože ono to bylo samozřejmě, co ten vztlak. A ty jsi to tam jakoby i řekl. Ale mně se zdá, že oni to trošku vystřihli, protože on myslel na něco zcela konkrétního, co se děje při letu, když nějak lesa stoupá. Nevím, jestli to vzpomínáš, jo? On tam mluvil o nějaké specifické věci při letu nějakých tryskáčů, jo, a to mě za vztlak, ale obecně ten vztlak je to, že ty věci, které mají menší hustotu, tak prostě vstoupají nahoru a jsou vytlačovaný, tak jako loď na vodě nebo balón, prostě s teplým vzduchem nahoru a to vlastně to není. Jo, je to tak, jakoby, to je prostě... Takovou věc a on tam potom začal specifickou věc při nějakým manévru letadla, jo? Nemyslím si, že tě ani nějak nachytal, jo? No, ale samozřejmě, že... Peter, vypni si video, prosím ťa, Peter, aby ťa bolo počuť, ten zvuk ti prejde ľahšie, lebo ty už si niekde hore na kopci a máš tam zlý signál. Tak keď vieš, si vypni video a iba volaj. Počkejte. Tam iba klikni na tú kamerku. Ja to zatím to. Petr má jakoby pravdu, jo. To je práve jakoby to, co mě na tom fascinuje úplně nejvíc, že lidi vůbec nechápou to, že Archimedův zákon nenese žádný jakoby rozdíl v tom, jestli to je plyn nebo kapalina. Samozřejmě ten plyn má výrazně menší hustotu, o tom nikdo nepochybuje. Ale to počítání, ta matematika, na kterou se vy všichni tak strašně rádi odvoláváte, tak je furt stejná. My v případě, že umíme vypočítat to gravitační zrychlení tou kinematickou rovnicí, což umíme, to jsme si teďka ukázali, to je opravdu jednoduchá kinematická rovnice, tak my nepotřebujeme žádnou gravitaci k tomu, aby nám fungoval vztlak. A stejně tak to nepotřebovali lidi do roku 1666. Do roku 1666 tak nikdo nepotřeboval malý g, to je realita. To prostě takhle, to je ta historie napsaná, takhle to funguje. Takže to je jako, hele, takhle, já nemám problém, fakt přiznám, mě to vůbec nevadí. Ano, zasekl jsem se v ten moment, že jsem nechápal, vůbec jsem nechápal, proč po mě to on tu otázku chce. A ještě je to tam střihnutý. Kdo to nevidí, přesně. Tak je to prostě střihnutý. Tam je to ještě jako umyslně, aby tam byla delší ta etapa, aby to bylo, on fakt se zasekl, on úplně zmrzl. Ne, já jsem prostě regulárně nechápal, proč mi to říká. A jakmile mi tam trošku začal spojovat ten myšlenkový pochod, proč na jednu odboču úplně od tématu, tak jsem mu to tam hnedka řekl. A teď to klidně pusme, tam je ta část poslední, Majky, a pak to komentujeme. Jasné, sekundičku mi daj. V nádobě. Nemůžete mít podle druhého termodynamického zákonu. Znamená, že, ale nám se tvrdí, že my žijeme v modelu, kde je prostě atmosféra pod tlakem otevřená váku. Jo, to je prostě fyzikálně nemožný. Já vám říkám, žijte v tom. To není žijte, to je fyzika. Neodpověděl jste mi na to, co je to vztlak. Co to je vztlak, prosím pěkně? No tak co to je vztlak? Vztlak. Ne, jak? Odpověděl jste. Vztlaková síla. Vyzeral, že ti chce dať fartku. Říká se vztlaková síla, co to je? No to je ta energie, která je působí ten vztlak, to je to médium, který vytlačuje ten to předmět nahoru. Jako to je... Ne. Co to je vztlak? To říkáte o výtlaku ve vodě. Tam to je něco jiného. Přesně. Co to je vztlak? Nevíte, co je to vztlak. Vykládáte mi o tom, že nějaký elektromagnety... Dobrý. Takže nevíme, hele, a teďka přesně, jenom abyste měli představu. Takže
to si říkáte o výtlaku na vodě. Jo? A teďka úplně jednoduše, stačí si prostě kdokoliv, kdo bude chtít, tak si může otevřít blbej chat GPT, který všichni říkáte, tak musíte si uvědomit, že furt ten chat GPT má v průměru něco okolo 200 IQ. Takže na tady ty faktické věci, které v úvozovkách, pokud se bavíme o nějaký alternativní kosmologie a tak dále, tak na tady ty věci funguje chat GPT fakt dobře. Stlak je síla a závisí na Archimedově zákonu. Ano, stlak je síla, která závisí na Archimedově zákonu. Archimedův zákon říká, že na těle jsou ponořené do kapaliny nebo plynu působí stlaková síla, která je rovna tíze kapaliny nebo plynu, jenže tělesem vytlačen. Tato stlaková síla působí proti gravitační síle a závisí na objemu tělesa, hustotě kapalin nebo plynu. A už jsme si tady určili, že v našem pojetí, a to je to, na čem se pak určitě chtěl točit pan Remek, tak to je ta gravitační síla. Ta gravitační síla nikdy žádným experimentem na světě nebyla doložena, ať už se jedná o měření gravitačních vln od LIGO, kde si můžete dohledat, že tam ty data byly úmyslně vloženy, tak stejně tak Cavendishův experiment nezohlednil tu elektrostatiku. A my jsme schopni kinematickou rovnicí odvodit to, co pozorujeme, proč pozorujeme ty předměty padat a proč ty předměty padají, protože všechno hledá svoji imanentní rovnováhu na základě té hustoty toho předmětu, relativní hustoty toho okolí a ten vektor toho elektrostatického pole, který je rovně dolů od nebe směrem dolů k zemi. Takže s tou kinematickou rovnicí tohle vypočítáme. Dominiku, ale hlavní je, ty jsi tam doslova řekl, co ten stlak je, jo? On měl v podstatě problém, protože on pod tím pojmem stlak, a on to tam pak rozváděl, chápal nějakou dynamiku prostě přiletu letadla, jo? A chtěl tím tvrdit, že ty nevíš, co je stlak, ale ty jsi mu jasně řekl, to je to, co zvedá vlastně, jo? Ano. Ten objekt, jo? Tak to, co na to chceš jako víc říct. Takže... No, já jsem byl sám z toho dvakrát překvapený, že on mi tam vlastně, a tady je to hlavně střílí, oni to viděli, jak to spojili dvakrát. Tady je to fakt stříhaný takovým způsobem, aby to opravdu takhle vyčilo. A nedivte se lidi, já jsem tomu Ferrariovi poslal do jeho datový schránky předžalobní výzvu, že jestli nám nedá prostě ten druhý záznam v té originální podobě, tak já s ním jdu k soudu. A teďka si pište, že až tohleto dokončíme, tak já stejně jdu jakoby za mým právníkem a jdeme to řešit. Já prostě, jestli on nám nedá ty originální záznamy, tak my se, pane Látale, ještě spolu uvidíme, to si pište a bude sranda. Takže to je úplně jako v pohodě takhle. Já jsem to naprosto ready a něco jsem slíbil a já svoje slovo držím, takže to je jen tak za mě. A já chcem iba rychlo k tomu dodať. Jednu věc, někdo se pýtal ohledom tohto videa, že či máš k němu ty originály, takže nemáš k tomuto. Hej, nemáme, nedal nám. A já si upřímně myslím, že už jenom z toho důvodu, že vám tady tvrdí, že to nesestříhali a my s Petrem jsme tam byli a říkáme vám, že to je sestříhaný na několika místech, je to stříhaný, tak oni, pokud nám to teďka předají, i pod tlakem třeba toho soudního sporu, tak se ukáže, že vám opět lhali. Stejně tak jako lhali nám, s tím, že nám řekli, že nám všechno dají, že nám dají všechno předem. Já tady mám od Látala přímo SMSku, ještě den předem, než jsem mu na to natáčení šel, tak jsem od něj chtěl mít jasný potvrzení, že dostaneme všechny ty záznamy. Tady mám reálně komunikaci s Látalem ještě ten den předtím a říkám mu tam naprosto jasně, že chci ty materiály, jinak na to natáčení nejdu a že tom chci mít podepsaný. Dobrý den, Dominiku, mluvil s vámi produkční. Já jen ještě potvrzuji, že domluva na tom, že dostanete celý záznam v den vypuštění videa k dispozici platí. Zítra to ještě na place podepíšeme. Díky, těším se, Jan Látal. Takže ten člověk naprosto jasně věděl, že chceme celý ty záznamy. On si na nás udělal promo, on si na nás udělal prostě peníze. A jediný, co měl dodržet, takže nám předá ty originály. A ten člověk nebyl schopný ani tohodle. A vy mu věříte? Dominiku, a ještě jedna věc. Já iba pretočím o pár sekund naspäť, lebo keď jsem to pustil, tak tam nebyl pustený zvuk na tom videu, čo on hovoril. Tam je nějakých, já nevím, koľko to bylo, 2 minuty. Tak já to pustím iba raz a potom to už necháme bežať ďalej a ma stopneš potom, jo? Jak tam nebyl pustený zvuk? Lebo keď Peter sa pripájal, odpájal, ja som vypínal, aby tam nešli tie pazvuky, ktoré počas toho vznikali a som to nezapol, takže to je moja chyba. OK, prehadzujem to a ja to iba pretočím. Neodpovedel ste mi na to, co je to stlak. Co to je stlak, prosím, pekne? No tak co to je stlak? Jak co to je stlak? Ne, jak? Stlaková síla. No dobře, říká se stlak, stlaková síla, co to je? No to je ta energie, která je působí ten stlak, to je to médium, který vytlačuje ten to předmět nahoru. Jako to je... Ne, to je stlak, to říkáte o výtlaku ve vodě, tam to je něco jiného.
To je něco jiného, to je něco jiného. Archimedův zákon, co to nepočítá. Ale tak aspoň věděl, že čo je stlak. Zase něco musíš mu nechat, ne? Něčo. Ale on to právě nevěděl, Majky, jakoby. To je právě... Ale já zrandujem, že on se tam cítí, že ťa dostal a prostě nehajme mu to. No, ale, ale to je právě ten problém, kámo, jakoby. Ty jest to nechápeš, tak je pak dalších prostě, nevím, jak to říct, já chci, budu slušnej, tak je prostě dalších, minimálně třeba v komentářích v tom videa je třeba dalších 2500 ovcí, jakoby, regulárních ovcí, který si neumějí otevřít tu fyziku. Prostě pro tu základní školu, nebo si otevřít ten chat GPT, aby se podívali, že Archimedův zákon specificky se týká jak kapalin, tak plynu, protože ten jev, který to popisuje, tak je to ta relativní hustota, ten rozdíl těch médií, který mezi sebou interagují. Takže prostě jabko padá na zem, protože má větší hustotu než jeho iminentní okolí. Mezitím například, když bude padat do té vody, tak to jabko buď bude padat do té vody do hloubky pomalu, anebo bude plavat v nějakých případech. To je prostě relativní hustota vůči svému okolí. Takže to, jestli je to vzduch nebo voda, se v tomto případě vůbec nemění. To je prostě médium jako médium, jedno má menší hustotu, jedno má větší hustotu, proto taky kapky vody, kapky deště padají nejrychlejší cestou rovně dolů. Proč? Protože ty kapky vody mají větší hustotu než iminentní okolí, což je ten vzduch. A proč bublinky stoupají nejkratší možnou cestou nahoru ve vodě? No, protože ty bublinky toho vzduchu mají menší hustotu než její relativní okolí. A proč ty bublinky vody nejdou dolů k zemi, když je tady to elektrostatické pole? No, protože ta elektrostatika je extrémně slabá. A aby jsme přiměli ty předměty se chovat jinak, jenom za pomocí elektrostatiky, tak musíme překonat tu jejich hustotu. Takže my musíme třeba na kancelářskou sponku, aby jsme ji přiměli levitovat, tak musíme do těch gauzových desek přivést třeba 200 000 voltů. Takže vy, abyste přiměli kancelářskou sponku se chovat jinak, tak 200 000 voltů. Tak si představte, kolik byste museli poslat třeba blesk, když do vás uhodí, no tak na tom místě se ta polarita v ten moment obrátí na chvilku a ano, proletíte se do vzduchu, poletíte jak hadrová panenka. No ale budete tuhej, že jo, tak si moc nezalavitujete, že jo. Takže to... Ale ono to není třeba vůbec komplikovat, jo. On každý jako, kdo bude chtít, tak ví, že ty rozumíš, co mu ten to vztah. A i si mu to tam vlastně řekl, ale co je nejsměšnější, že teď se najde x idiotů, kteří udělají video, který mu možná dají i za název, že Remek školí Mrvíka, prostě ho tam proškolil o tom, co je tlak, přitom on tam vůbec nevysvětlil, co je tlak, ten Remek, jo. On měl na mysli specifickou situaci při nějakým manévru letadla, jo, a proto taky nechápal ani, co si mu říkal, protože měl ve své hlavě něco úplně jinýho, v podstatě složitějšího, protože vztlak je jednoduchá věc. Že? Tak to je. Vlastně. Ale ono to všechno... Je k něčemu dobrý. Pro člověka, který přemýšlí, tak tohle to všechno vlastně, kdo bude chtít přemýšlet, tak ho to vlastně k tomu přemýšlení přivede, protože oni se chytají už ani ne stébla, jo? Protože tam už ani není stéblo, který by se jako chytli. Ale musí, jo, a prostě skutečnost je taková, že naprosté většině lidí stačí si přečíst prostě nějaký velký nadpis, jo, a mají jasný. Dobrý. Jo. Což ale je to smutný, naštěstí, jo? Naštěstí tohle není, Petře, naše cílová skupina, jakože reálně, tohle není naše cílová skupina, jasně, jsme úplně v pohodě. To je jakoby, to je jako sorry, prostě, pokud věří, že bavíme se o lidech, kteří tohle to budou dělat v těch komentářích, kteří nás za tohle to budou hejtovat, tak to jsou lidi, kteří věří tomu, že dvě letadla narazily do třech baráků a čtyři schodily. To jsou ty stejní lidi, kteří tři roky se báli dýchat vzduch a nechali do sebe narvat genovou terapii, jenom aby mohli ten vzduch dýchat. To jsou ty stejní lidi, kteří si mění svoji barvu na profilovce s vlajkama podle toho, kterou zrovna máme oslavovat, sláva Ukrajině, sláva Izrael, hejtovat tyhle, hejtovat tamty. To jsou ty stejní lidi, který v úvozovkách není mezi váma žádný jiný rozdíl, než mezi těma lidma, kteří se nechali zmanipulovat Hitlerem a nechali prostě začali zabíjet ty lidi, protože si mysleli, že jsou lepší, protože to slyšeli od někoho v televizi, slyšeli to od někoho na pódiu. Tam není rozdíl mezi tím, když vy se seberete a budete napadat nás a budete útočit na nás, protože vám to někdo řekl v televizi a vy si ten názor ani neumíte obhájit. 95% lidí, kteří věří, že je země koule, tak ten názor neumějí obhájit, ale budou za něj bojovat do krve.
To je to stejné, proč chodíme do válek. Myslíte si, že ty lidi, kteří stojí proti sobě s těma zbraněma, takže k sobě nemají blíž, než ty lidi, kteří je posílá do té války? Mají 100%, ale vy to nevidíte. To je to stejný. A ještě by som aj povedal. Pojď, Peter, pojď. Jenom ono je to tak, nám nezbývá, než v klidu prostě vysvětlovat ty věci. Ty lidi prostě potřebují nějaký čas. A ti lidi, kteří se zamyslí bez předsudků, jo, tak to uvidí. A mě ten předsudek je obrovský a ten, ta masáž od malička, co máš vlastně o té země kouli, je tak obrovská, že to je vlastně psychologický problém. Oni nás studují, že my jsme nějaký psychologický problém, jo. Ale já si myslím, že my bychom měli Dominiku zahájit s nějakým psychologem studií jakoby jich, to jo. Pecka, proč to už někdo zmínil. To takhle jakoby funguje, jo. Protože ty lidi, i ti, co nás debankujou, tak tomu věnují reálně neskutečný čas, jo. Oni vytvářejí prostě skupiny a diskutují. Oni náma žijou. Komentují. Oni náma žijou. Vem si Látal, kolik mu on než vypustil to video tady s náma, jo, tak neměl ani 5000 odběratelů. Měl na nic, tom, jo. Měl menší kanál než já. Což je zase ukazuje jenom, že to téma ty lidi opravdu zajímá, jo, pro ně to bude obrovský výkřičník, jo, a Látal to schytá taky mimochodem, jo, protože nám dal vůbec jako prostor, jo, ale oni to ví, že to téma prostě je není vůbec hloupý, naopak, jo. On se ukazuje, že hloupá je ta země koule. Souhlasím a je to jako hrozně vidět, to uvědomte si jenom to posouvání té branky, je to astrofyzik, já fakt, držme se jenom těch základních let, oni museli vystřihnout astrofyzika, ale zároveň vám říkají, že plochá země je hrozně stupidní, že geocentrismus nemá žádný opodstatnění, že Bůh je stupidní, ale všechno, jenom naše nebesa fungují jako dokonalý hodiny. To, co my vidíme na nebesích a vidíme všichni to stejný. Uvědomte si, že i ty fucking plochozemci vidějí to stejný, co vy. My vidíme všichni to stejný, co vy. My máme ten stejný vzorec jako vy, jenom v našem pojetí my nepotřebujeme temnou hmotu, temnou energii a nepotřebujeme ten vesmír nekonečně se rozpínající, protože vidíme všechno stejně jako vy, ale oba dva v tom modelu vidíme to stejný, že jsme uprostřed a všechno se točí kolem nás. Jen vy říkáte, tohle je iluze, protože temná hmota, temná energie. A my říkáme, to, co vidíme, je realita. Takže v obou dvou modelech vidíme to stejný, tak už jenom stojiletý, sohle meritatý věci, že v obou dvou modelech vidíme to stejný a je zde kinematická ekvivalence mezi heliocentrismem a geocentrismem a dokonce na nějaký úrovni i dynamická ekvivalence, no tak to nemůže být hloupý. Nemůže to být hloupý, když do 17. století, do 16. 17. století, a to pozor, teď to uvědomte, když vám někdo řekne, že tady byli starý Řekové, kteří od pradávna věděli, že země je zeměkoule, tak do 16. 17. století, tak Čína, která v té době má střelné zbraně, má všechno, má největší zeď na světě, tak tahle ta Čína, tak do 16. 17. století, než tam přišli jezuiti, tak věřili, že země je geocentrická pláň. Ty stejný lidi věřili, že země je geocentrická pláň. Ty lidi, kteří měli střelný práh, ty lidi, kteří měli papír, ty lidi, kteří měli neuvěřitelné budovy, neuvěřitelnou architekturu, tak tyhle ty hloupí stupidní lidi, kteří teďka reálně prostě ovládají celou světovou ekonomiku, tak tyhle ty lidi do 17. století věřili, že země je plochá, geocentrická. Takže to není, že starí Řekové. Do 16. 17. století, než přišli do Číny jezuité, tak všichni věřili, že země je geocentrická topografická rovina. To je čínská prostě kosmologie. Takže to nemůže být hloupý, když do 16. 17. století všichni využívali tuhle tu kosmologii. Jakože nemůže, protože ta kosmologie fungovala. Majská kosmologie dělá lepší predikce, než dělá heliocentrická. Majská kosmologie byla geocentrická. To jsou fakta. Takže prostě to nemůže být hloupý jenom z toho jednoduchého merita věci. Že máme kosmologii, která je geocentrická a která funguje perfektně. Máte zařízení, mechanické zařízení z antikytéry, to je fyzický, mechanický počítač, který počítá ze zemí uprostřed nehybrou, všechno obíhá kolem ní a mechanicky to jsou kolečka, jenom fyzický kolečka na sobě. Takže ten, kdo to sestavil, tak musel chápat dokonale, jak fungují ty nebesa a dokázal to promítnout ten software do mechanických koleček. To je neuvěřitelná znalost a dokazuje to tu neuvěřitelnou periodicitu, že se to furt všechno pohybuje stejně a pohybuje se to ve vzorcích, který jdou překopírovat na železný kolečka. Pane Bože.
Hele, Dominiku, já tady denně usínám pod čirákem pod hvězdama. Je tady jasno, je to nádherný. A jenom když to sleduješ, prostě ten vesmír se nikam nerozpíná. To je prostě, ty souhvězdy jsou pořád prostě stejný. Natáčel jsem tu různý timelapsy, jak přijedu, tak z toho udělám Mečka. Prostě nějaký video. No. Hele, ale ještě tady k té hře na ty fyziky a tak dále, jo. Oni se všichni smějou, že já jsem tam řekl, že jsem obyčejný nějaký dělník, jo, co dělá výškový práce a tak dále. Já jsem neměl potřebu, já jsem ve skutečnosti elektrikář, jako jo, ale to je jedno. Ale rozumíš, oni tam, já jsem záměrně, protože ty věci jsou tak jednoduché, že to může pochopit normální člověk, jo. A oni tam pošlou astrofyzika a teďka se ovšem ale musí vymlouvat na to, že ten astrofyzik vlastně už se tím nezabývá a tak. A teď se budou smát, že ty jsi nějaký obyčejný obchodník, já jsem obyčejný dělník a blá, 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 co my budeme říkat, když odborníci ti to musí prostě vědět, že jo. A výprd? Makovej. Tak pojďme to dorazit, máme tam ještě 5 minut na Mostava. Jasný. Magnety. Dobrý, ale já si myslím, jako, že to stačilo, jo, díky. Jste si chtěl něco povedať, Peter? Teraz hovoríš jak mimozemšťan. Zvedni si telefon někam do vejšky. Musíš nahoru úplně. Nič, nepočujeme tě, Peter. Tak púšťam to. Máš tam zlý signál. Nemusíme se dohadovat. Já jsem jako nepočítal s diskuzí, protože taky jsem se na to nějak zvlášť nepřipravil. To nebylo mým cílem. Jo. Každá diskuze takového typu by měla začít nějakým samozřejmě vymezením pojmů a to znamená, o čem se budeme mluvit a v jak, jako co kdo souhlasím. Má na mysli pod tím, či o ním pojmem. Jo. Takže samozřejmě nebudu skrývat některý prostě pojmy. Stopni to, já tady s panem Remkem, ale naprosto souhlasím. Taky tohle to připravila ta redakce. Tady poděkujte prostě té redakci, která vám tvrdí, že my jsme ty zlí a my chceme a my jsme si právě. Ne, tohle je ta redakce, který to chtěli zmonetizovat. Oni nemohli tam dát toho astrofyzika a zároveň čekali, že prostě pan Remek přijde a řekne, je to kulatý, vy jste hloupí, my si sedneme a odejdeme. Tohle byl jejich předpoklad, oni nečekali, že tam bude ta debata. Takže ono jakoby, kdyby vůbec chtěli, aby to bylo čestný, tak my bychom rádi, dokonce já nemám problém, komukoliv, kdo bude chtít takovýhle formát debaty si jde kdykoliv domluvit s nějakým vědcem. Pojďme se, jestli někdo zná klid nějakého vědce, my mu pošleme naše vědecké materiály a můžeme se na to prostě sednout a můžeme se tý pravdy dopátrat. To není jediný problém, ale o tohle tam nikdo neměl zájem. Oni dělají prostě z toho, kdy pan Remek tam přišel a měl nám prostě říct, že země kulatá, my jsme hloupí, tak z toho dělají debatu. A říkají, že ta debata nebyla fér. My jsme, aby jsme vůbec mohli debatu, aby jsme si vůbec dovolili o tom veřejně mluvit, tak jsme se museli naučit strašný množství věcí. A neříkám, že je umíme všechny perfektně. Neříkám, že je všechny chápeme do detailu, ale musíme chápat, o čem se mluví a musíme to chápat na té úrovni toho, jestli to falzifikuje anebo potvrzuje ten náš model. A na tady té úrovni, jako pak ten moment, už je těch informací fakt strašně moc logicky. Ale to není naše chyba. Prostě hold, jako my řešíme tady alternativní kosmologii, řešíme to, kde žijeme. To bude zahrnovat strašně moc jevů a všeho, že jo. To prostě tak je, no. S tím dále, hej, Peter, jo. Tam... Jsem slyšel poprvé v životě, jestli to je proto, že jsem nedovzdělaný, to je taky možný. Ale takže ta diskuze v podstatě neměla smysl, jo. Já jsem skoro odešel s emocí, že jsem se zbytečně nechal jakoby vtáhnout do nějaké diskuze z mého pohledu jako nic nepřinášející. Pozor, stopni to ještě. On do té debaty šel, protože dostal otázky, v kterých cítil, že jsme ho tam vykoupali. Vykoupali jsme ho v těch hvězdách, vykoupali jsme ho v tom Challengeru a on pak chtěl mluvit o těch mapách a chtěl mluvit on dál. On tu debatu chtěl, protože my jsme ho tam vykoupali v tom základu a to on nečekal. Nečekal, že ho vykoupíme v tom Challengeru. Já vám říkám, že pokud možná, tak dokonce, že mu to v té hlavě bude tak vrtat, že si možná ten Challenger vyhledá. A jestli si ten Challenger někdy vyhledá, to by byla pecka. To by bylo hodně přísné. To by bylo. A tuto, keď si mu Peter podal tu mapu a jak ji preložil, já jsem čakal, že vieš, čo spraví, že ju preloží a urobí, že
víš, že ten roh prehne úplně, ale neprehol to naštěstí. Ano, taky, ale zanechte bludu, jo, samozřejmě. Jejte, my si možná necháme svůj názor, ale kvůli tomu se nemusíme nemít rádi. To si nechte, to já neříkám, já jenom samozřejmě řekněme, že na některé věci se člověk musí znovu připravit, protože je nedělám dlouho, to je pravda, ale samozřejmě vy jste mi taky neodpověděl, vykládáte mi něco o rozdílu. To je realita. Počkej, to jsem nevěděl! To ne, ne! Tak to si děláte srandu, že to tam je takhle. No tak to ne, ne! To není možný ani. To je Steven Spielberg, more. To nás stříhá. Děkuju. Děkuju, pane Látal, děkuju, že jste to tam dal, protože já jsem tuhle část opět neviděl, jsem si prostě chtěl nechat takové přirozený emoce na tuhle reakci, takže jo, hej, díky. Je tam to, co jsem říkal. To jak jakože ne? Vyberte mi vztlak bez rozdílné hustoty, tak vytvoříte vztlak. Že předměty hledají svou inventní rovnováhu na základě hustoty, vztlaku a elektrostatiky. Pokud jsem schopen tomu předmětu zaměnit elektrostatiku, vezmu dvě gauzové desky, prohodím jejich polarity, tak jsem schopen ty předměty přimět levitovat. Což znamená, že to není gravitace, která nutí ty předměty padat anebo stoupat, ale je to iminentní rovnováha, kterou ty předměty si najdou. Ten předmět kapka deště padá nejkratší možnou cestou. Bavíte se v termínech, který já samozřejmě se neslyšel. To by bylo potřeba si vysvětlit, co tím máte na mysli, co je Gaussova deska a co je samozřejmě... To je ta elektrostatika, to je docela důležitý tohle. No, to je princip, na kterém my tady fungujeme. Náš svět drží pohromadě po molekulární úrovni elektrostatická energie, která je 36x silnější, než jakákoliv kouzelná jednodušší síla gravitace. Tady pauza, pauza. Je to 10^36, jo, jakoby chápu prostě, že lidi tam jdeme, neumí prostě ani řády a tak, ale... Až někdo sám půjdete do debaty, nebo kdokoliv, kdo si myslí, že jsem tak strašně hloupej, tak teďka nějak za týden tak budu mít prvního antiplochozemce. Teďka máme zítrák, ještě kdyby náhodou koule po škole, tak kdyby se náhodou objevil kdokoliv z těch největších antiplochozemců, kdokoliv, zítra můžeme hnedka v 18 hodin si můžeme dát živou debatu a můžete všem ukázat, jak je to strašně hloupý a jak já nic nevím. Můžete, ale já jsem si úplně jistý, že nikdo se neukáže. A pokud jo, tak props a vám klobouček dolů. Bude to sranda. Ale pojďte doložit ty vaše slova, protože my chodíme veřejně a chodíme dokládat to, čemu věříme a to, za čím si stojíme. My nemáme problém si obhájit naše názory. Tak proč vy si je obhajujete za klávesnicí a za nadávkama, za urážkama, za dehonestací? Proč někdo z vás, kdo mi dneska psal do těch zpráv, ať se jdu zabít, ať prostě, že si mě najde, že mě zbije a tak dále, tak proč se někdo z vás nedokáže sebrat, nedokáže jít před tu kameru a nedokáže mi na té kameře vysvětlit, že tomu nerozumím a kde dělám ty chyby. A já vám řeknu, jo, máš pravdu, tohle mi nedošlo, wow, aha. Jakože není nic jednoduššího, pojďte doložit to, za čím si stojíte. jsem tě pauzou v také dobré polohe, pozri. Takže když je tady elektrostatická energie, která má vektor od nebes směrem dolů k zemi, a to stejný vy mi říkáte, že tady je kouzelná jednodušší síla, která nastává k jádru té země, která je 36x slabší, než je ta elektrostatická energie, tak my nejsme nikdy schopni izolovat ten vektor té gravitace a říct, tohle gravitace, která nás nutí klesat dolů k zemi. Že... Když je vektor elektrostatiky 36x silnější a má ten stejný vektor, tak nejsme schopni izolovat tu gravitaci. Tak. Dobře, tak jo. Bezva, fajn, dobrý. Já skončil, nazdar. Díky za mapu, jo. Asi všimni ještě potom, on teraz odjde, díky za mapu a potom za ním pojdu, ne? To tam ešte tiež dali, že? On asi vyšiel von a kúkal, vieš, jak Travolta. Jo, stopra. Co to je? To snad není pravda. Jsem se někdy dostával do vídeu. Co jsi mi to udělal? No, ano. jsem to trefil úplně přesně, že? A tam Michal, že kluci, halo? Úplně ne, no. Nakonec ne, prý je blbost přísad. Ale... No a to je ono. Proč by... No přesně. To je docela důležitý. Tak každopádně, víš co, je to nějaký jeho svědectví, který úplně odpřisáhnout se mu taky nechtělo. A i ten popis toho zakřivení popsal tak jako podle mě ne úplně...
On to sice říká. A hvězdy nádherně viděl. Hvězdy nádherně viděl zářit. Hvězdy úplně skvěle zářit. Z kosmonauti zase tvrdí, že je třeba neviděli. Takže tam nějaký rozpory jsou. No. Každopádně bude to... Pauza. To stejně pauza, Majky. Tady nepočul jsem tě. A co se týká těch hvězd, tak jsem na to udělal jenom v krátkosti včera prostě video, takže kdokoliv, kdo to zajímá ohledně těch hvězd, tak to najdete buď na mém YouTubeovém kanále Proxy Podcast, a nebo případně na Tabu Conspiracy, tak si do tohleto stejný zadat anglicky. Stačí, když si zadáte Star Hoax nebo NASA Star, něco do vydávání na tom YouTube kanále, na tom Tabu Conspiracy, a najde vám to vlastně třeba 8, 10, 20 minutový videa, kde jsou různý prostři různých kosmoklaunů, který vám tvrdí ve stejných podmínkách, který údajně měl Remek, že buď viděli nebo neviděli hvězdy. Proto jsem to video specificky nastříhal, abyste měli fakt specificky stejné události daný naproti sobě. Takže doporučuji se na to mrknout, protože tam je prostě další inkonzistence. To je jenom za mě. Já neříkám, že Remek lhal, ale říkám, že někdo z nich lže, protože tam je inkonzistence. A obrovská. A pýtají se, že či Peter leze v USA. Ano, Peter leze v USA. Asi si to nepozeral na začátku. Tak ideme, už to dorazíme. Tvrzení proti tvrzení. A ten tvar země musí být prostě potvrzený nějakým skutečným měřitelným experimentem. A jo, tady nám to prostě nesedí, no. Vidím to stejně. Ještě jsem viděl, že se rozčílo, to musím říct, že, takový, jako, že to bylo krásné. To bylo jak ty Američani, to bylo naprosto, to prostě sedělo. No, co by mi dokázalo přesvědčit, že Země je placatá? Já si myslím, že nelze předložit žádný důkaz, protože ona prostě placatá není, jo. Aha, tak pauza. A nelze předložit žádný důkaz. No, takže máme tady rádiové vlny, které jsme schopni propagovat horizontálně, a to například za mě úplně nejlepší důkaz, který teď aktuálně je, doporučuji se to všem najít na našem Discordu, a to je opravdu ta bitva o paprsky z druhé světové války, kdy ty letadla fyzicky letěly v horizontálním signálu, který byl propagován skoro na 700 mil, ty letadla musely fyzicky letět v tom signálu a fyzicky schazovaly bomby s přesností na 90 metrů, kde ten signál se protl třeba nad Derby, přímo prostě v Anglii, na tom místě, kde se ten signál protl, tak ta šířka toho signálu tak byla pouhých 400 metrů. Probíhá tam morzeovka, když jste se vychýlil z toho signálu nalevo nebo napravo, tak jste slyšel jiný ten tón té morzeovky. A jenom když jste slyšel ten ekvisignál, když jste letěl uprostřed, tak jste věděl, že letíte uprostřed noci, pod mě letíte přesně tak, jak máte. Horizontálně, takhle na 700 kilometrů, pustil jste bomby ze přesností na 90 metrů a vrátil jste se domů. Tohle ty bombardování tak probíhaly 150 dní v kuse a objektivní zakřivení tak je tam třeba 30 kilometrů. To byly obrovský vysílače, který vysílali horizontálně signál na 700 kilometrů. Ty vysílače se nedají ani nasměrovat směrem na nebesi, aby jsme se mohli bavit o nějakém odrazu od denosféry nebo troposférickém rozptylu. Nedá se. Prostě reálně ten signál letěl a měl pouhej 400 metrů na šířce tam, kde se protínaly ty signály, kde v momentu, kdy se to protnulo, tak ten pilot naslepo v noci věděl, že má schodit ty bomby. Máte tady veškeré naše stavby. Stavíme, jako kdyby to byla rovina. Suezský průplav, 193 kilometrů, žádné zakřivení. Nejdelší most na světě, žádné zakřivení. Stejně takhle můžete postupovat, ať už od rádiových vln, dálkových fotografií, tu horu Mount Kennedy, kterou zmínil prostě Petr, to je skvělý důkaz, to je famózní důkaz, protože refrakce stínu neexistuje. Takže my těch důkazů máme nezběrný množství. I to elektrostatické pole, o kterém jsme se s ním bavili, tak dokazuje, že ta distribuce toho pole není radiální. Nemůže to být sféra. Těch důkazů máte kolem sebe všude tisíce a stačí se podívat. Jenom u toho moře, kde je Michal každý den, tak vidí prostě s tou optikou dál, než je to objektivní zakřivení země. Petr tady, který je tady s náma, tak pravidelně jezdí měřit a pravidelně na různých místech České republiky měří, že to zakřivení není. Teďka vlastně to si zmínil, Petře, že máš plánu na ten Salt Lake, že jo? Pokud se ti to povede, tak budeš mít další falzifikaci toho, že to zakřivení zase není. Takže není nic jednoduššího. Jestli tady někdo po tomhle si to schoukne a neví, co si o tom má myslet, zkuste si to zakřivení jít změřit. Na jednom kilometru je to 7,94 cm. Na dvou kilometrech je to 31,5 cm už. Takže takhle to roste, to zakřivení. Není to 16 cm na dvou kilometrech. Takže na 10 kilometrech už máte 7,94 metru. A postupně vám to zakřivení takhle roste.
Takže to zakřivení je 100% změřitelný. Velice snadno. Jenom ho prostě furt nenacházíme z nějakého důvodu. Pozorně. Haló, já nevím, jestli mě slyšíte. Slyšíme. Jo, jo, jo. Mně přišlo hezký, že on řekl, že důkazem země koule je, že neexistuje žádný důkaz pro plochou zemi. Ale on se nikdy o žádný nezajímal, no, takže tak to je, no. Ve skutečnosti je to naopak, jo. A já na to pořád čekám, jo, protože podle mě neexistuje žádný dobrý důkaz pro země kouli. Souhlasím. Jo. A teďka, jak bylo to halo na Slovensku, že, jak tam někdo něco řekl, tak prostě vystoupilo x lidí, kteří začalo dávat ty důkazy, jo. Nic neřekli. A všechny ty jejich důkazy za mě jsou hodně, strašně jalový, jako jo. To je... S prstem v uchu bychom ty jejich důkazy. Jakože Patrik Kořenář, Martin Rota, kdekoliv, oni to pravděpodobně dokonce možná i uslyšejí, protože oni se docela v té komunitě takhle jako notujou. Hele, Patriku Kořenáři, Martine Roto, pojďme do debaty, budeme slušní, rádi se o tom pobavíme. Nemusíte přece dělat jenom hrdiny prostě na DVTV a jiných kanálech. A nemusíte to monetizovat. Jediný vaše videa, který mají fakt úspěch, tak jsou videa o plochý zemi, tak my to rádi uděláme na vašich kanálech. My to rádi uděláme na vašich kanálech. My vám dáme tu možnost si to zmonetizovat. Můžete si s námi dát debatu, která bude virál, která bude pro vaše publikum skvělá, uděláte na tom peníze a ať to dopadne, jak to dopadne. Není problém. Prosím, zavolejte nám nějaký prostě odborníky, který vy si myslíte, že nám to vyvrátí. Iluminátora, Kořenáře, Rotu, hele, kohokoliv. Jen takovej vtípek, jo, protože Kořenář řekl, že největší důkaz je vlastně měsíc a že tam ta debata může skončit, jo. A teď nevím, co bylo včera nebo předvčerem večer, já jsem tu měl debatu taky s jedním klukem a zrovna byl ten měsíc tak, že prostě, že jo, večer vylezl a byl nasměrovaný jakoby nahoru a ještě byly takový mraky, které byly, zapadalo slunce, byly nasvícený zhora, jo. A já jsem mu jako řekl, ať se podívá na ty mraky, a říkám, odkud jsou ty mraky nasvícený? A on řekl, zhora. A teď říká, a teď se podívej, kde je slunce. A slunce už bylo pod horizontem. Jo. A to prostě naprosto jasně ukazuje, že my vidíme v tom sférickým zorným poli, jo, za co tě furt napadají, prostě, že oni jo. To ta, nesmí uznat, oni to nesmí uznat. Azimutální mřížka zraku, jo, nikdo nechá. Přitom je to jako pochopitelný a prostě my to takhle vidíme. Stejně ty hvězdy, jo. Tady je už krásně vidět Orion, jo. Já udělám timelapse a jediný pohyb, který oni říkají, že je těch hvězd, tak je můj pohyb s tou země koulí, jo. Ten jde prostě jenom jedním směrem. Za tu hodinu se to posune o kousek, jo. A jakým způsobem já vidím tady na jihu hvězdy se otáčet do oblouku na jednu stranu a na severu na druhou stranu. Jo. Chápeš? Já s tím foťákem dělám jenom jeden pohyb, kousek. Jo. A já vidím dvakrát zakřivený oblouky, jo. A ani oni to ve svém modelu nemůžou vysvětlit jinak, než že je to opticky. Přesně. Jo? Čili tu optiku nebes i oni musí započítat. Jo? Jenomže problém je, že oni ji nezapočítávají. A proto jim zůstává ta koule. Kdyby ji zohlednili, jo, tak už jim to nevychází. To je třeba... Ona tady reálně je. Oni, a dám příklad, jenom třeba oni, realita je taková, že oni právě u antikrepuskulárních a krepuskulárních paprsků se odvolávají na tohleto, na tu funkci toho zraku. Odvolávají se na tuhle optiku. Oni se na tuhle tu optiku dokonce odvolávají. Když podívejte se oni na západy a východy slunce. Ano, je to i ve stelláriu, je to i u východu a západu slunce. Oni využívají tuhle tu optiku u východu a západu slunce. Východ a západ slunce, tak počítáme na základě naší domnělé pozice toho slunce. Proto taky ty východy a západy slunce nikdy nesedí přesně. Protože to je ta domnělá pozice. Tohle se poučítá na východy a západy slunce, používá ten náš zrak, naši optiku a naši domnělou pozici, kde to slunce bude vycházet. Na tu stejnou mřížku. Proto to je taky ale... Jenom ještě příklad té kognitivní disonance, jo? Jak jsem to tomu klukovi řekl, jo? Chytrej kluk, všechno. Co si myslíš, že z něho vypadlo okamžitě? On mi řekl, že ten paprsek toho slunce se láme v atmosféře a odrází se pod úhlem, jako jo. Cože... Tak já jsem mu řekl, hele, tak to máš argument, který ani ti obhájci země koule nepoužívají. Jako. Ale chápeš,
ta hlava musí něco vymyslet okamžitě. Jo. Protože to tam tak je nasazený. Jo. A celá bytost se proti tomu bouří, protože celý život to takhle máš nasáčkovaný. Jo. Souhlasím, brání se před tou realitou a brání se před tím, že by jim to mohlo prostě způsobit nějaký reálně mentální problémy a proto se vytvoří tu bariéru. To je prostě kognitivní disonance. To váš mozek vás chrání před tou realitou, která se neslučuje s vaším vnímáním dosavadního světa. No. Dobré, chlapi. Tak to pustím konec, nebo už to je? Nebo... Hej, pustím ten konec, zostává tam dvě minutky. Toto je opravdu kulatá. Děkujeme za to, že jste dokoukali. Aha. Dokoukali jsme to až tam. Hele, jinak jenom já jsem panu Remkovi věnoval mapu ploché země a jednu knížečku a mám od něho mapu ploché země s jeho podpisem. Jsme se jako rozešli přátelsky, tak to bylo hezký, no tak doufám, že si to studuje, protože on to tam říkal, že no tak to jsem to ještě nestudoval, tady to neznám, jo, tam ukazoval, kud ma letěli. Ale já říkám, jestli on se podívá na Challenger, tak ho možná ještě uvidíme někde vystupovat s tím, že oni mi lhali, ono to bylo všechno jinak. Ne, jakože ten challenger je za mě fakt dobrý příklad toho, aby se člověk jako podíval na to, že opravdu můžete být přímo pod svícnem a ona tam bude největší tma. To je prostě realita. Hela, viděl jsi Dominiku teď, jak ten borec znovu šel jako k soudu, aby to předložil. Viděl, já a jsem to... Oni ho prostě zastavili a vykázali, nechtěli to prostě slyšet. Jo. Já to předaboval, já tohleto Petře předaboval a udělal jsem z toho přesně to video, jako reakci na vlastně na tohleto krátký video, mám to na YouTube a tak dále. Je tam opravdu přesně ty hvězdy, udělal jsem výstřih jakoby těch hvězd a udělal jsem výstřih jakoby přesně Justin VR Change a byl přesně na tom sezení v tom county, a kde tam odkud stoupají ty rakety, takže oni jsou, je to v jejich jurisdikci a mohli to řešit a oni ho vykázali, že to nebudou řešit, je to natočený všechno a přesně ta kognitivní disonance, tam je přesně vidět ta kognitivní disonance, že se spustila i v té soudní síni, že pro ty lidi je nepředstavitelný, že by se dokázalo utajit něco takového, že prostě ty kosmonauti by byli živí. Ale já se vám omlouvám znova, mají stejný znamínka, mají stejný zuby, mají stejný všechno. To není statisticky možný, aby 6 ze 7 lidí měli dvojníky a všichni nastoupili do té stejné rakety. To nejde. Není šance. Ale tohle to... Kdyby se to vyšetřovalo, jo? Kdyby se to opravdu vyšetřovalo, tak to je naprosto jasný, jo? Tam by stačilo opravdu porovnat ty žijící lidi. Tam není co, že? Přesně. Není, fakt není. Každému vám doporučuji. Hele, kdokoliv, kdo se na to teďka dívá, proto pustil oni se si to. Proto tomu budou vyhýbat, jo? Oni budou... Přesně, ale jenom teďka. Kdokoliv, kdo se z vás na to dívá, s tím, že jste se přišli zasmát Mrvíkovi, přišli jste se zasmát elektrikáři, prodejci, přišli jste se zasmát prostě nějakým bousatým blbci ze Slovenska, tak jestli jste se přišli prostě zasmát, tak jednu jedinou věc vás požádám. Podívejte se na ten Challenger hoax, stáhněte si prohlížeč, který neobsahuje cenzuru. Yandex, Brave, DuckDuckGoGo, Presearch, tohle jsou všechno prohlížeče, který vám nějakou formou snížejí tu obrovskou cenzuru, která tady je na tom Google, na té Mozile a tak dále. Tohle vám sníží tu úroveň té cenzury a vy se budete moc podívat na faktické věci ohledně této nehody. A když vám říkám, já vám přísahám na tu Bibli, na to všechno, co mi je svatý, já tohle totiž jsem schopen přísahat, že já jsem to prošel, věnoval jsem dostatek času a ty lidi jsou buď oni, anebo je to ta nejmenší pravděpodobnost statistická možnost, která existuje a pak už prostě jakoby to je fakt La La Land, že procentuálně, ať jestli někdo, kdo se dívá, kdo se zabývá statistikou, tak ať mi udělá statistickou tabulku, jaká je vůbec šance, že by všichni byli, měli dvojníky, kteří by měli stejný znamínka, stejný zuby, stejný uši, stejný oči, stejný jamky, prostě všechno stejný řeči, stejný vady řečí. Je tam ten Číňan, který používá stejnou vadu řeči. Ten frajer mluví úplně stejně, jako mluvil na těch snímcích před prostě těma 20-30 lety, tak mluví stejně. To jsou prostě no, před 50. To jsou furt ty naprosto stejný vzorce a to je statisticky nemožný, aby ty lidi byli stejný a aby měli takhle dvojčata. Takže
A jestli tohle vám pomůže, že si poprvé naboříte tu důvěru k ty vesmírné organizace, že poprvé uvidíte, že jsou schopni v něčem tak majoritním, v něčem tak obrovským lhát a utajit to i před Remkem, který byl údajně u toho vyšetřování, tak třeba vám to otevře tu mysl k tomu, že se toho tady může dít víc, že to není ojedinělá situace. Takže tohle, jestli si to jediný vezmete, tak gratuluju všem, je to to nejlepší, co si z toho můžete vzít. Že to je to, o co my se tady snažíme. Super. Chlapi, ďakujem vám. Ďakujem vám veľmi. Petre, možná. A jestli išli, to sejme, no, ať se smiejou. Nech sa smejú. Smiech je zdravý. Ale smích, hele, kdyby nám všichni do komentářů psali jenom smích, tak je to super. Co si hovoril, Peter? Nepočul jsem to. Přesně jak říkáš, že je to zdravé, ať se smějou, že jim ano, to přejeme. Tak, no tak smějte se. No, když nám nebudou vyhrožovat, že nás chtějí zabít, hele, a se že nás budou zbít a tak dále, tak dobrý. Hele, na těch záběrech se i rodiče té učitelky, co byla v tom Challengeru, tak po tom výbuchu, tak oni se smějou. Hej. Jo, to je pravda. To je pravda, ano. To byly první first crisis actors, co byly prostě první jako takovýhle krizový herci pořádní. Stop pro. No dobré, chlapi, super. Tak chceš ještě, Peter, něco povedat, lebo ty máš trošku oneskoreně. Hele, já se rozloučím. Tady je krásně, jsou nádherný skály, jsem Joshua Tree. Už jsme zase v Kalifornii, včera jsme přijeli z Arizony. Jdeme lézt a za týden se vrátím, takže pak se určitě zase někde potkáme na nějakém vysílání. Stopro. Máme tam. Jo, zdravím všechny. Plánujem. Dobrý, tak jo, zatím ahoj Petře, měj se, čau. Ahoj. Čau, mějte se, ahoj. No a já teda, co se týká mě, tak taky všechny vás jsem rád, že kdo měl ten čas se na tohleto podívat, jak říkám, za mě nejzajímavější, podívejte se na Challenger, kdokoliv, kdo se není jistý, podívejte se na Challenger. Důvod, proč to děláme, je očividný. Budeme určitě bojovat za to, aby nám vydali ty originály, protože prostě střih tam je. Lhali, nechtějí nám to vydat, je to proti tomu, co nám slíbili, takže do tohohle ještě určitě bude sranda, do tohohle já rád budu šťourat. No a hele, za mě hledejte pravdu, nenechte se opít rohlíkem. Teď, jak se Petr vrátí, tak nás čeká pak první nějaká pořádná debata 2v2, takže na to se taky těšíme, to bude na Duel Clashi. No a teďka v sobotu tak bude zase plochá komunita a stejně tak zítra pravděpodobně budou koule po škole, uvidíme, možná si budu chtít ještě dát jako pauzu, ještě s Majkem domluvíme. Takže za mě takhle všechno, nezapomeňte, neznáme vztlak, jsme hloupí plochozemci, nevíme, co je to prostě gravitace a tak dále a přesně proto se s náma bojí lidi diskutovat, že jo, to dává smysl, takže nebát se toho, zjišťovat se o tom informace a pro všechny ty naše hejtry, hele, jsme tady, zůstáváme a bude to jenom horší, takže se na to těšte, bude to jízda. A já vám teda zaspívám Dominiku. Zdravia, bratia a sestry. Dominiku, ďakujem ti. Dal som harmonikový hlas, lebo niekto ho chcel ešte počuť. Tak som im ho tam pustil. A vidíme sa určite. Buď tu útorok, sobotu s Dominikom. Ale ten útorok vám ešte dáme vedieť, to sa dohodneme. Takže všetkým vám veľmi pekne ďakujem. Na konci som vám ešte zaspieval. Peter už odišiel. A Dominik už odchádza a ja sa s vami lúčim tiež. Takže... Relativní hustota mě nutí padat k zemi. Je mi líto. Ideme. Takže zdraví. Co ten slak? Tlak bude příště. Bude příště. Opět. Takže zdraví. Majte se pěkně. Čaute.